Nazdar lidi. Čaute. Nazdar pumprlíci. Dneska je úterý, další stream, mám z toho radost jako blázen, ještě spravím mikrofon, tak aby byl taky hezky slyšet. Výborně. Krásný. Já jsem Honza, tohle je Jirka. Čaute. A Jirka je fotograf a bude vám dneska říkat o tom, jak fotil auta. A teď už nefotí auta, teď už fotíš ženský. Teď už fotím jenom ženský. Dobrá práce. Dobrá. Lidi, dejte vědět, jestli nás slyšíte, jestli slyšíte muziku, jestli to je všechno v pohodě, jestli se nesekáme. A jak se vám líbí obraz? Jsme takový oranžový, ale to je jenom pocit. Už tohle je špatný monitor. To nevadí. Tak, já zesilím hudbu a jsem. Aby jsme nebyli úplně potichonku. Já jsem z toho potom vystresovaný. Tak kostelát, praktivně jako. No. Tak, dobrá práce. 90 lidí. No a rovnou napište, odkud jste, protože Jirka za mnou jsem přijel z Rožnova pod Radhoštěm, což je 150 km, takže... Strašná díra tady. Jdi do prdele. Tak kotěvolku jsem nevěděl vůbec, jestli tady jsou nějaké byty nebo něco. Mezi polem, no jo, no. Úplně hruze. No a jak jsem říkal, to je jako, je to kanoňák? Kanon, no, samozřejmě. Co jiného, když chceš fotit jako s profitechnikou, tak musíš mít kanon. Takže všechno, co řekne, tak mu prostě mu odpuste, je to kanoňál. A hele, odkud jsou už to tady lítá? Chomutov. Kopřivnice, zdravím do Jak jsi dobrý na zeměpis? Asi dobrý, ne? Když asi celkem jako jakž tak, že jo, starali. Jsme toho procestovali hodně, takže zeměpis celkem. Takže já ti budu říkat... Jako ze školy ne, no, ale... Já ti budu říkat názvy a říkej mi, kde to je, jo? Dolní Bojanovice. Zámek, kde... Cože? To bude nějaká Jižní Morava? Kopřivnice. To je u nás? To je u vás? Veskydy, no. Sokolov, Karlovarsko, netuším. Sokolov, to bude někde západ. Severých, východ, západ, jako u Prahy někde? Ne, někde u Německa, no. U Německa. Ostrava. To je u nás. Jasně, Brno taky vím. Hradec Králové, Střed. Nový Zámky, Slovensko. No, tak to už je Slovensko, to už je... To už je Slovensko. To je zahraničí, jako. Znojma je někde dole. Znojma je jich, to je jasné. Valašské Mezříčí, to je hned vedle, no. Rožnov. Někdo se dívá z Rožnova. Tady, no jasně. A jsou dva Rožnovy, jeden je pod Radoštěm a jeden je tady někde, v Hradec Králové. No. To jsem nevěděl teď. Třinec. A Třinec je u nás taky Beskydy, no. Tam se hraje hokej, ne? Tam se hraje, to je samozřejmě. Taky hraješ hokej? Ne. Neumím prostě. Ty vůbec jako dívej se na ty paže, jakou ty máš silnou paži a co já jsem. Ty jsi nějaký ten, ne, posilovač hrozný. Ne. Cvičitel. Víš, jak máš tu profi techniku? Jak taháš ty sklad, víš, tak to je Nikon, to je takové prdětské, jak to tady vidím. Ty si z toho budeš dát srandu celou dobu. Ty si dáš jindy, tak já si budu dát nezva. Všechno mu nevěřte, on si dělá ze všeho srandu. A navíc je starý, takže už mu možná hrabe. Mě to chceš vrátit, jo? Nedívej se na to, slyšel jsem, že jsi myslel, že Benátky jsou tady někde u nás, nebo... A Benátky prý jsou tady u nás. No, zero, ne? No, ale já jsem do té doby znal Benátky jenom jedný. Ty, jsou... ty jsi myslel, jako, že ty lodičky jsou tady někde, jo? Ne, třeba já... na Moravě. Polička, tak to je kousek, to vím. To ty zase než, kde je Polička. Polička, vím, tam je pivovar, ne? Výborné pivo. Je to pravda. Je. Brácha mi píše hudbu víc, tak já trochu zesilím muziku. To bychom nebyli slyšet. Oni si vždycky stěžují na něco. No, to je dobře. Člověk je tvor nespokojený. Nový Čín, taky u nás. Tam jsem fotil tablo. U Jičíně? Tam je to taky moc hezký. Náměstí je pěkné, v Jičíně. Tam jsem nebyl. Tak, moc pěkné. Ale jsou tam hezký kopce. Mám tam pěkné vzpomínky. Povídej. Ještě. Já, tak dobrá práce. Dívej, už je tady 123 lidí. Jirka se totiž bál, že tady nebudou žádný lidi. No dneska. Právě, říkal, že půjdu dom za chvíli. No ale to chci říct, že když už přijel z takové dálky, jako těch 150 kiláků a zítra v 8 někde musíš být, že? Ty jsi říkal. No. Tak dneska to nebude úplně dlouhý. Počítáme, že... Do půlnoci si myslím, že se tady nezdržíme dneska. Ne. Ale prostě to nějak jako uděláme. Tak se do toho pustíme. Pustíme se do toho, jsem si vzal takové tričko pěkné. No, cože tam máš napsaný? Hej, toto jsem přišel takhle a můj táta, víš? A tak se na tomu díval můj táta a říkal, ty jsi vol. A já jsem si vzpomněl na pelíšky a říkal jsem, díky táto. Já jsem si vždycky říkal, že si udělám firmní trička, a pak jsem si říkal, že nejsem žádná firma, takže to neudělám. Proč? Já nevím, tak jako k čemu to je. Tak hej, dívej se, mám třeba bundu, mám to na zádech, lyžařskou a víš, jak teďka stojíš před těma lyžama. Teď... Kecám, no. Tak ne, tak někdo to uvidí, že třeba řeknu ti, já tě znám, nebo takhle. Stává se ti to? Občas, jo.
Jako jednou za 10 let. Je pravda, že musíš být nějaký známý. I když googlil jsem tě a na Google jsem o tobě nenašel vůbec nic. Já jsem tajemný, jak hrát v kartu. O tobě se nikdy nepíše, což mě jako mrzí. Zároveň trochu mě to jako vyděsilo, jestli už jako existuješ. Si nepřijedu s mačetou. Ale je zajímavý, kdybych si dal na záda jméno Jan Zemánek, tak mě zajímá, jako co by se stalo, nejspíš nic. No nestane se nic, jako budeš mít na bundě záda, jo. A takový jsi připadal jak debil. Proč? To je dobré. Já nevím, tak kdybych třeba pracoval pro Pepsi, tak si dám na záda Pepsi. Jako, no že... vidíš, tak to bys vypadal jako... Takhle ne. Já se chci ještě podívat. Bohužel neznám, to nevadí. Varnsdorf. Z Bečvy. Brko, ahoj Brko. Hop. Jakožice... Hej, na to, jak jsi starý, tak máš celkem dobrý oči. Víš co, dí, můžeš si tady mluvit prostě? Jak svině. No, tak jdi do prdele. Hele, moje první otázka. Co je zábavnější, fotit ženský nebo auta? Zábavnější. Záleží, jakou máš ženskou. Záleží, asi ženská, jako, ale větší adrenalin byly auta, že? To je jako nepecká. No, já nemám žádnou zkušenost s automa, takže o tom jakože vůbec. Já jsem nikdy jako nefotil auta. S nějakýma jsem už jako jezdil, ale žádný jsem nefotil. No. Takže dneska od tebe chci nasát jako úplně co nejvíc informací o autech. I když si to ještě vzpomenu, když jsem tak starý. Někde u tebe na Facebooku jsem četl, že se nerad ohlížíš do minulosti. Tak no, doufám, že to nebudeš mi husí kůžu. Ne, nebudu. Já si na nic nespomenu už, takže... Ale chtěl bych to všechno zjistit. A to jsem vlastně neřekl, že Jirka fotí auta. Už ne. Teď už míň, ale pořád. Nepořád. Ne vůbec. 2016, to je 2 roky zpátky, ještě sfotil. Jo, vlastně ještě teďka jsem fotil jednoho rally závodníka, ale to byly jenom promo fotky. Já už to nedělám. No a taky fotí ženský. Já vám pošlu asi odkazy, abyste se mohli podívat, protože to si myslím, že je důležitý. To jsem si tady nachystal. Tvůj web, tvůj Instagram, tvou Facebook stránku. Tak jim to tady hodím takhle jako do chatu. A hezky si to jako projeďte. Hlavně se mi jako líbí ten Instagram, kde jsi tam nabral 11 000 těch lidí. Jako šlo to celkem samo. Jasně. Ale ne, jako fakt, a do určité míry. A pak jsem teďka zkusil třeba nějaké příspěvky dávat reklamu, zasponzorovat. A nebo jsem zkusil dát jako vyloženě reklamu, aby to dělali, tahali za mě. Jo. Jako do televize. Jak do televize? Jako reklamu? Ne, normálně firma nějaká, která se tím má nějaký program a ti to táhá, že jo. Ty jsi jako zaplatil nějakou firmu, která ti přivádí fanoušky na Instagram. Uh-huh. A kolik to stojí? To mě zajímá. Kolik to stálo? Asi litr. A přivádí to nějaký živý lidi, nebo co? Živý. Právě, jo. Že to je jakože vyloženě český lidi, abys ty nemusel tam každého lajkovat a každému psát nějaký komentář, aby si ty lidi natáhl, oni to udělají za tebe, no. Takže ty chceš šetřit. Ale čas. To je teďka jako celkem čerstvá věc, jinak jsem to fakt do těch 10 000 to šlo tak nějak, jako sama. Fakt? A můžeš mi dát nějaké doporučení, jako proč mě to nejde do 10 000 samo? Já mám jako 5 necelých. Jsi málo asi aktivní, no. Málo aktivní, To možná to bude ono. Jsi všude, víš, jako byl aktivní. Není to tím, že fotím na Nikon? No to je taky možná zvlášť. Jak to, že jsi ještě nepřešel na Sony? Ne. Já tady ta láhve. Vy vypadá, že dám reklamu. Víš, děláš určitě. Ne. No jako to asi bude tím, no. Abych změnil ten Nikon, bych prodal jako. Fakt? No a všechny ty peníze bych narval do Instagramu. A potom bych měl do práce jako ty, ne? Jo. Ty jsi mi ještě říkal, než jsme začali, že děláš... Já ještě mám pocit, že jsem tě jako dostatečně nepředstavil, jo. Uh-huh. Důležité je říct, že Jirka se neživí fotkou. Toto vždycky se lidi ptají, jestli ten člověk je z toho živ, takže to jako není pravda. Máš to spíš jako koníček, že tě to jako strašně baví. No, zatím mě to baví, no. A už celkem dlouho? No, tak přišel jsem úplně na jinou disciplínu, že jo. Jasně, abys nevyhořel. No právě, že jsem vyhořel, tak jsem přišel. A, výborně. A co jsem ještě chtěl zmínit? Já jsem si tady všechno napsal. Já nevím, kam se mám dívat. Tady na tebe, tam. Je tady moc vzruchu. No a to je asi všechno. Nebo chtěl bys ještě jako něco dodat speciálního? Co by jako ty lidi měli vědět, když takhle jako tě někdo potká, tak co bys mu narval pokromě vizitky a trička prvního? Ty s těma vizitkama to je problém. Jako. Vizitky mám a to vypadá strašně trapně, když dneska někoho oslovíš na ulici, to si připadá, že jak uchyl. Já si připadám jako uchyl pořád i bez vizitek. Fakt, normálně. Máš sebou vizitky? No asi jo. Ukázal bys mi, jak vypadá tvoje vizitka? Normálně přijdeš a třeba chceš oslovit nějakou holku a řekneš, že kdyby on tady rád předal, tak se na tebe dívá, jestli má zavolat policajty nebo něco. Já už to moc nedělám, jako. No a řekni mi, když to bereš takhle jako
z business hlediska, že máš jako svoje tričko a že máš jako firmní vizitku. Obou stranou, to je drahá. Obou stranou, to mi dělal kámo, že? Tak proč se tím neživíš? Protože jak bych se tím musel živit, tak já mám takový blok, že bych něco musel a to já nemám rád. Jakože nejseš rád pod tlakem, nebo jak to tak, má? Tak, nemám rád tlak, potřebuju svůj čas, svůj klid a zatím mě to ani nenutí, protože mám dobrou práci, takže jsem jako spokojený, takže takhle. A nepřemýšlel jsi někdy, že bys přišel? Jako přemýšlel jsem tím, že bych na nějaký částečný úvazek, nebo respektive, že bych to neskusil, že bych tak prostě tak light se do toho opřel, ale zatím mě to nějak nenutí, víš, jako já jsem tak jako spokojený a jo, zatím je to fajn. Není to škoda? Lidi, napište, jestli vám to přijde jako škoda, jo? Nebo ne? Podívejte se na Jirku v Instagram a napište jedničku, pokud si myslíte, že by se měl živit fotkou. Napište nulu, pokud si myslíte, že by se neměl živit fotkou. Jo? A mezi tím se můžeme konečně pustit do toho, co jsi dělal kdysi. A to je rally. Jo, šteli ta jednička. Jednička. Někdo píše, že jsi kusanec. Ježišmarja. Trojka, to je správné slovo. Trojka neplatí, je to jenom, vidíš, lidi si myslí, že by se s tím mohl živit. A tak ty jsi to, víš co, to je psychologie, ty jsi to už nastínil a oni teďka jedou, víš. Není to škoda, aspoň méně konkurence, dobře. Konkurence neexistuje. 0,75. Někdo píše, on na to nemá čas, musí opravit barák a potom může fotit. Opravuješ barák? No už je skoro opravený. Jaký máš dům? Dvougenerační. Ty jsou nejlepší. No je to staré, takže to je super opravovat. Když do něčeho hrábne, zjistíš, že to ne, takhle nejde, tak musíš udělat nějaký kompromis a... No ale až to opravíš, tak budeš šťastný. Ale už to je hotové, teď mi dělá moje kolega, který vlastně fotí, tak mi dělá chodbu a už to bude v cajku všechno. Hotovo. Fotograf ti dělá chodbu? Jo, no taky se tím neživí, no. To je hrozný. Proč se tím lidi neživí, když to dělají? Protože by třeba museli něco dělat, jo, musíš jako... Ale on se tím jako přivydělává, ale neživí se s tím. Jdeme, že jo. Jaká byla otázka? Zajímalo by mě, čím se Jirka živí, aspoň něčím spojeným s focením? Vůbec se tím, to nemá nic společného, pracuji jako technolog ve výrobě integrovaného obvodu, takže to vám určitě hodně řekne. A koníček, je to koníček pro mě, byl to koníček už když jsem dělal rally, takže to bylo vlastně víceméně takový nějaký prostě unik z něčeho takhle, se v tom realizovat, víš? Já si to teď představuju tak, že v práci celý den sedíš jako u počítače a nehýbeš se a potřeba z toho jako utíct někam, kde ne, prostě běháš to, kolem aut. Sedím u počítače, běhám, chodím. Dobře. Já tady mám nachystané nějaké otázky a budu se na ně na všechny ptát, doufám, ale když budete mít vy nějakou otázku, tak se normálně jako zeptejte. Kdybychom to náhodou přehlídli, tak se zeptejte znovu, to je úplně v pohodě. A myslím si, že Jirka rozumí úplně všemu, takže se můžete zeptat na cokoliv úplně. Já to nepřečtu, fakt já už jsem starý, ale... Já ti to klidně budu číst. Já Jirku naprosto chápu, taky se focením nikdy nechci živit. Pak bych to dělat musel, i kdyby se mi nechtělo. Takhle, když mám focení jako koníček, tak si fotím jen, když se mi zrovna chce. Ale vzhledem k tomu, že lidi jsou většinou líní a nic se jim nechce, tak toho moc nenafotí potom. To je taky, no, mě ta zdechlost je jako v takové, na vysokém levelu, no. A ty nejpáš úplně zdechlej. Jako na sport dávaná, no. Ale víš co, když jsem normálně přišel z rally a začal jsem fotit vlastně, nebo jsem zkoušel, že budu fotit ty ženy, tak jsem se do toho tak ponořil, že jsem přibral 12 kilo, jako. Počítač, fakt, normálně jsem se vyžral do 98 kilo. Dobré, no. Dnes už se živí fotkou Barsk to. To je slovenský, umíš slovenský? No, jasně, že umím slovenský. Tak tohle jsem četl. Mně se živí, nevím, co to je, pově takýto fotograf, že se tím neživí, takhle čumím. Já si myslím, že umíš slovensky. Tak jako my jsme 20 km od nás jsou Slováci, že jo? Takže tak to je asi podobný názor. Jo, ten názor, aha, jo. Jo, a ještě tedy někdy, když to Jirka dělá jako koníček, tak není pod tlakem a bude mít lepší výsledky, což asi může být pravda. Nejsi nikým jako vázaný, nebo nejsi pod tím tlakem toho předání, takže jako až máš na to chuť, tak tomu sedneš. Já jsem třeba teďka týden nesedl počítači, chodil jsem radši na lyže, pak jsem k tomu sedl.
To je strašně zajímavý názor, protože většina přednášek, na které já jsem se díval v poslední době, tak ty lidi vždycky říkali, že abys něco jako udělal, tak to musíš udělat. Jinak to jako není udělaný. Tak to se nepamatuju. No jako bez toho, abys to udělal, tak to není hotový. A když jsi říkal, že máš radši, když nejseš pod tlakem, no. A že to uděláš, až když se ti chce, no. Tak to všechno hrozně dlouho trvá, já bych z toho byl hrozně nervózní. Ne, to musíš nechat úplně na poslední chvíli všechno, víš? Ne. Jo, to by mě zabilo. Úplně poslední den na bagru a jedeš, jo? A není lepší to udělat hned ten první den a mít to z krku a mít zase volnou hlavu? To je divný. Tady Mamánek se ptá, jestli by ses uživil jako fotograf rally, ale ještě na to neodpovídej. Ne. Dobře? Protože to je něco, co mě taky zajímá, k tomu jsem se chtěl dostat, ale ještě se k tomu dostaneme. Co to je za tu firmu na Instagramu? Co to je za firmu na Instagramu? Firma na Instagramu. Firma na Instagramu. Jaká firma na Instagramu? jiřizapletal.cz, tam jsem dal odkaz na tebe, na Instagram. No? To je tvůj Instagram. No, to není firma. To není firma. To není ale ty firma. Se tak tváříš. Firmní tričko, firmní vizitky. To je propagace pouze, rozumíš, musíš se zviditelnit. No ale stejně o tobě na internetu nic není, tak musíš platit víc lidem asi. A co bys tam chtěl jako na internetu? No, řekni mi, co bys si chtěl, aby na tom internetu bylo. Já si představuju, když třeba no. 7 let nebo kolik sfotil rally, no. Víc, no. 9, no. Tak si představuju, že tam s tebou prostě budou rozhovory. To vidíš blbě, protože fotograf rally byl vždycky obtížný hmyz. To ti vysvětlím, jako, ale musíme se k tomu dostat. Dobře. Prostě fotograf rally v době, když já jsem fotil rally, tak víceméně byl nežádoucí člověkem tam. Ano, bylo to tak. Cože? Tak jo, tak jdem na to. Moje první, druhá otázka. Kdo tě přivedl k rally? Tak protože Zlínsko je meka rally. Zlínsko je meka rally? Ale takže ty jsi z Rožnova. No, tak je to Zlínský kraj, víš, jako Rožno patří pod Zlínský kraj. Jo, takhle. A nám rally jezdila za barákem skoro, vždycky, takže vlastně já jsem nějak rally měl od malička blízko a když jsem vlastně si kupoval první foťák, tak bylo jasně dané, že budu fotit rally. To byl účel toho celého, proč bych sem chtěl vůbec nějaký fotoaparát kupovat, jo. Byla rally prostě. Takže ty jsi už chodil na rally se jako koukat jako divák, no, jenom dřív, než jsi to fotil. No. Jo, no. Jo. A úplně od mala? To asi, no úplně od mala jako ne, tak já nevím, teďka střelím 15. A kromě rally baví tě ještě jako třeba motorky? Nebo nějaký formule? Nebo no právě formule mě vůbec nebaví, to je oprus hrozně. Jak to? Protože mi přijde, že to je celé nabouchané elektronikou, on tam jenom sedí a jsou tam zatačky, které on zná dokonale a to mě moc nebaví. No. A tak v rally to je hodně podobný, ne? Máš nějakou trasu? No v rally to je úplně něco jiného, tam máš nějakou danou rezetu, která je třeba dlouhá 30 km, kterou si předem můžeš projet dvakrát, napíšeš si nějaké výkazy, ten spolujezdec to napíše na ten jezdec. No a pak letíš. Jakože oni to neznají tu trať, to se nejezdí furt dostat na jako u nás třeba v České republice ty tratě jsou celkem podobné, nebo se shodují, protože u nás udělat nějakou novou trať je strašný problém. Takže samozřejmě nějaký rally jezdec, který jezdí dlouho, tak už ty tratě zná, jo. Takže už to je jinak, ale prostě je to úplně, rally je úplně o něčem jiném než formula. Je to větší, daleko, z mého pohledu, daleko větší adrenalin, jo. No a zase nejezdí tak rychle. Já mám třeba rád, rád formule. To by nestačilo letět 180 po úzké lesní cestě? Jo, to bych nikdy neudělal. To si nebudeš představit. Jako. Svezl tě někdy někdo? Jo. A jaký to bylo? Strašné. Ne, je to jako strašně dobré, protože já mám rád adrenalin a bylo to úžasné. To si představ, že fakt letíš nějakou cestou lesní 180 pro jedno auto a nejlepší na tom je, že ten člověk ví, co dělá, jo. A teďka letí, blíží se zatáčka. Teď si už jako dupeš na tu zem, jak už bys chtěl brzdit, ale ne, jo. A už si úplně ta zatačka je blízko dupla na tu brzdu. A ten podvozek všechno podrží a jedeš. To je nádhera, jako je to úplně úžasný pocit. Jako. To není nic pro mě. Pro mě jo, no, ale je to strašně nákladné. Rally je strašně drahá záležitost, takže k tomu si nějak dostat, jako třeba svést. Ale když to je takový drahý, tak to znamená, že oni ty fotky potřebují, ne, ti jezdci? Nebo já jsem přemýšlel o tom, že když je to drahý celý a když k tomu máš nějaký ty lidi, kteří to třeba točijou a fotijou, tak tím pádem by v tom mělo být z mýho pohledu tolik peněz na to, aby se ti fotografové tím uživili, že to fotí. Tak to vidět, že jsi nefotil rally. Ne, nefotil.
Z mých dob, když jsem fotil rally, tak jediné fotky potřebovali pro dokládání finančního úřadu na to, že ty reklamy tam měly. Ale jako bylo to těžké, je to těžké. Teď nevím, jak to funguje teď, protože už jsem z toho venku. Ale jak říkám, uživit se v České republice rally si myslím, že je nemožná věc. Jako ve světě třeba úplně skvěle to dělá Marian Chytka, který dělá Dakary a podobně, a myslím si, že ten se tím uživí. Ale normálně u nás v republice, že bys jako řekl, že budeš fotit rally a budeš se tím živit, tak to je taková pohádka. Jako myslím, že to je utopie. Jo? Úplná. Jako. No a jak se teda dostaneš do zahraničí? Představ si, že bys jako chtěl do zahraničí fotit tam pro někoho, tak jak to uděláš? Nebo takhle, proč jsi to neudělal? Protože jsem měl práci, kterou jsem nechtěl opustit, nebo mám práci, a to by se nedalo jako zvládnout, jako, že by si vzal volno, protože ta rally není na jeden den, ty tam musíš být třeba týden dopředu. Co jich tam dělal? No, musíš si třeba najet RZ-ty, kde budeš fotit, musíš si udělat nějaký harmonogram, musíš si udělat nějakou, jak se tomu říká, když chceš, ne harmonogram. Ty se to spolkl. To nevadí, ale musíš prostě si musíš si to naplánovat celé, celé, jo, a takže to není jenom, že přijdeš na závod a tak já někam půjdu tady. Protože ty místa všechny nejsou nějak fotogenické. A samozřejmě, když už tam jedeš, tak chceš ty nejlepší místa, jsou to skoky, nebo jsou to nějaké atraktivní místa, panoramata. Jo, to znamená, že ty někam jako přijdeš týden předem, procházíš si tomu... Když jsem fotil u nás tu rally, tak jsem třeba, já nevím, ve čtvrtek udjel, projel jsem si RZ-ty, zaznamenal jsem si místa, kde chci fotit a pátek, sobota třeba se jede a v neděli jsem měl domů. A pak si týden dělal fotky a pak jsem měl 30 lajků. No a nějaký ne, peníze, ne? Ne. Tak počkej, ty jsi, máš na webu napsaný, že jsi byl akreditovaný fotograf. No nějaký... ale to ti to vydávala společnost Mediasport a ta ti neplatí, to neplatila. Cože? Ne. A tak z čeho tam vyděláváš, když tam fotíš? Ty říkám, že nevyděláváš. Jakože ani korunu? Jakože nikdo ti nezaplatí aspoň jediný, cestu? Ne? Jediný... Bydlení? Ne. Jediné, kdo byl platil, tak třeba byli jezdci, kteří ty fotky chtěli, někteří, a to bylo jich opravdu v té době, když jsem to fotil, bylo málo těch jezdců, tak ti byli ochotni ti za ty fotky zaplatit, ale jako ta společnost, která, nebo ten Mediasport, který to měl pod nějaký patronát, tak, jak jsem ti říkal ze začátku, ba naopak, ty fotografii šikanovala, protože jich bylo hodně, chtěla jí udělat redukce, takže to začali tam mastit a jako byla to sranda. No. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem s tam taky už odešel, protože mi to nebavilo. Všichni ti fotografové, co fotí rally v Česku, tak to dělají zadarmo? Teďka už ne. Co když to chce někdo vydat? Teď se změnili úplně pravidla, naštěstí. A ty už tam nejseš? Ne, naštěstí. To je chyba, ne? Ne, to je dobře. Honzo, bez komprese tě sveze. No, tak dobře, znáš bez komprese? Škodovka. Koho? Ne, nevadí. Najdi si to potom na YouTube. Bez komprese. A co to je? To jsou borci, nebo je to jeden borec, který opravuje starý auta. Aha. Ale hlavně taky škodovku a s ní potom jezdí nějaký rally. Jo. Zajímavý. Co rally je vrchol motorsportu, pak už je jen Dakar. Jo, souhlasím. No. Fakt? Mm-hmm. Dobře, Pavle, dobře, souhlasím s tebou. Mamánek, tak to je jako motocross a MotoGP. MotoGP se mění jen počasí, ale jinak vše znají a tak dále. Motocross se mění každým kolem a tak dále. Jasně, přesně tak. Tyhle fakt na to pozdobě vidím. Honza poznal realitu focení na akcích jako rally, motocross a tak dále. Mm. To mi přijde fakt hodně divný. Autoklub včera taky chce fotky, no tak taky zadarmo, aha, dodatek, výborně, tak to souhlasí. Je těžký, když chceš fotit rally, sehnat tu akreditaci. Je. Já jsem dneska se o tom bavil právě s tím Pavlem, Pavel Černil, on je s kamionem a on mi říkal, že bych chtěl fotit rally, ale že na to potřebuješ nějakou akreditaci a já to vůbec nechápu, jak to funguje. Já si myslím, že přijdeš na závod a fotíš. No to můžeš, ale potom si od tratě někde 200 metrů a ty fotky prostě jsou ničeho. Ta akreditace vlastně ti dává, nebo ta vesta, my jsme tomu říkali nesmrtelná vesta, protože jsi jako teoreticky mohl stoupnout, kde chceš, jo, ale samozřejmě nemohl, ale většinou kde chceš, jo, takže na to focení to bylo úplně ideální. Jakože můžeš i na tu cestu? No to ne. To tak to není, kde chceš. Jako u té cesty, jo, třeba normální divák stojí od té cesty 200 metrů z bezpečnostního hlediska. Když měl tu vestu, tak jsi mohl stoupnout přímo k té cestě a mohl si fotit to závodní auto. Bylo to s velkým rizikem samozřejmě, no, ale jako většina těch
fotografů akreditovaných ví přesně, co se děje, takže nejsou hloupí, i když samozřejmě jsou nějaké výjimky. Tak jako vidím, na internetu je hromada videí, kde právě oni stojí úplně debilně. No, to se ti zdá, ale jako to je celkem pod kontrolou. Dostáváte třeba nějaké školení, jakože kam si stoupnout a kam ne? Nebo podle čeho se řídíš? Jednou takové školení bylo někde v Brně, což za mě bylo jedno velké fiasko. Ne, tak to asi časem poznáš, že není dobré si stoupnout třeba na vnější zatáčku a takhle, víš. Jako. Aby už ale nebylo pozdě, když o tom přemýšlíš, nebo jakože říkal, že to poznáš. Ne, jako to, když fotíš, tak to víš, jako. Jak to funguje? Můj pocit totiž je takovej, že čím jsi jako blíž k tomu dění, tak tím jako ta fotka je potom lepší. No samozřejmě. No. Tak jako si přímo u toho, že jo. No ale zase jak víš, že ten člověk tě nepřejde v tom autě? On to nevíš. Super. Takže je to zadarmo. Technika na to stojí miliony. Není to teďka už to zadarmo. Teď už si pravidla jsou, já nevím, 2 roky zpátky se úplně změnily. Takže já se bavím o historii, kdy jsem 2010, 2011, 2012, 2013 se fotil. Jako akreditovaný fotograf, já nevím, 8 roku, takže to tak bylo prostě, jo. Nedokážu si to představit. Musel jsi to brát jako koníček prostě. Já tady otevřu tvoje fotky. Mhm. Z roku 2007. Ty vole. Tak. To jsem ani nefotil já. To je Rally Jeseníky. Máš to. Jo, to si pamatuju. První je Rally Jeseníky. No. To jsou první fotky, co máš na webu, jakože úplně nejstarší rally, co jsou. Jo. Ale asi to nebylo úplně tvoje začátky, protože to vypadá, že už víš, co děláš. No já jsem, když jsem vlastně začínal, nebo když jsem si pořídil nějaký první, já nevím, co to bylo, Olympus, tak jsem jako 2 roky nebo rok fotil do šuplíku. No a pak jsem si říkal, že by to ale bylo dobré, kdyby to někdo viděl možná. Mm-hmm. Tak jsem se domluvil tenkrát v té době s člověkem, který měl ten server Racing Photo a ten to chtěl, takže jsem to tam začal dávat. Mm-hmm. A pak vlastně mě oslovila, nebo Rallymania se to jmenuje ten server, kde jsem fotil, a ještě Sport Pro, Sport 5 jsem fotil. Takže s tama jsem tahal ty akreditace, jo. Že normálně jako člověk ty nemůžeš přijít a říct, já chci akreditaci na rally a dejte mi vestu a já půjdu tam nafotit nějakou fotku. To tak nefunguje. Ne, to tak nefunguje. Moje představa je, že jako máš nějaký portfolio, to ukážeš pořadatelům té rally. Ne. Vůbec? Ne. Ty musíš pro někoho fotit. Jakože pro nějakého vydavatele, nějakého... buď nějakého tištěného tisku nebo nějakého serveru. A nevím, teďka už fakt, teď je to zase úplně jinak. Teď si myslím, že dokonce je nutné mít novinářský průkaz, jo. Ježiš. Takže jako bylo to složité celkem se k tomu dostat, k té vestě tenkrát, ale jako dostal jsem se. Pamatuji si, na co to je focený? To si myslím, že toto už je Canonem 400D. 400Dčkem, to si děláš prdel. To ještě mám doma někde, schované. A... To je asi jak ta tvoje 700. Díky. Ale já totiž nechápu, když tohle jsou tvoje první fotky, tak jak jsi v té době, no já vím, že nejsou první, ale jak jsi mohl vědět, jak nastavit ten foťák, protože to vypadá jako profi fotky. Z té doby to tak vypadá, jo. Tak já teďky takhle fotím pocitově. A... Pocitově, no, jakože hádám, že to nemáš nějak vystudovaný nebo něco, ne, tu ne, fotku. Ne, ne, ne. Tak nějak prostě to přišlo samo, já jsem... Ne, jak jsi třeba věděl, že máš nastavit tak dlouhý čas, aby se ti rozmazal pozadí. Už v té době. Tak to jsou základní věci, ne? Já vím, ale někdo ti to musel přece říct, ne? Ukázat, tak, nebo jako... To přišlo nějak samo, jako já jsem to nějak toto neřešil, že jo? Jsem chtěl dlouhý čas, tak jsem udělal dlouhý čas. Nějak jsem to... Opravdu to fakt... Celkově i teďka fotím pocitově. Já třeba nedokážu popsat perfektně techniku fotoaparátu úplně do detailu, prostě já vím, co je to a fotím a takhle si to nastavím, aby se mi to líbilo a tím to je hotovo, jako. Nejsem nějaký specialista, co se týče teoretiky na fototechniku. Takže jsi neměl ani nikoho, kdo by ti třeba říkal, hele Jirko, udělej to takhle a takhle? Já jsem v životě nebyl na žádném workshopu. Nikdy. Nebyl jsi nikdy? Ne, nikdy. Já jsem si samou, všechno jsem si sám jako dělal. Jo. Když jsem vlastně přešel z rally, tak to s tomu se asi dostanem, tak jsem si objednal nějaké DVDčka, tenkrát v té době to byl Standa Petera, který to vydával. Mm-hmm. Hlavně kvůli postprodukci, protože když jsem začal fotit holky, ženský, tak jsem vůbec nevěděl, co s tím potom mám dělat, že jo. To bylo úplně něco jiného, než třeba tady tohle. A toto jsou fakt jako, to je prahistorie, to je úplně, no já hned, bych to schoval. No jako. Já hned ukážu něco novějšího právě, což je úplně hustý, protože když se tady proklikám přes tu galerii, máš nějakou oblíbenou galerii. Dej tam něco ze světa, nevím, Polsko nebo Švédsko. Teď bude Švédsko, dej 2013 třeba Švédsko, nebo 2011 Švédsko tam je někde?
Ne, 2012, ty Švédsko, to bylo docela dobrý. To je toto? Mhm. Super. No a teď mi řekni třeba, na co je focený tohle? Toto už je 7Dčkem. 7Dčko. To byla největší kurva na ostření. To jsem se chtěl zeptat. To bylo, to je peklo jako. No a jaký na tohle třeba jako potřebuješ skla nebo celkově vybavení? Tohle jsem fotil 135 L-kovým Canonem a to bylo jako dobré sklo. Na ty auta ta 7Dčko jako ostřila docela dobře. To chytalo jako pěkně, protože to auto je poměrně jako velké, ale když jsem to pak zkoušel tenkrát v té době na ty holky, tak jako jsem byl hodně naštvaný. No. No a funguje to třeba tak, jako že si předostříš na nějaký místo a potom cvakáš, když projíždí tam auto? Protože já jsem vždycky fotil na manuál, já jsem neznám jiný režim, nefotím na žádné nějaké priority času nebo clony, takže jsem si to třeba, když jsem věděl, že tak jsem si to nějak předostřil, jako expozici jsem si nějak nastavil a pak už to jelo. Samozřejmě se mohlo stát, že to bylo třeba někdy, když se změnily nějaké světelné podmínky, tak se to bylo to přepálené. Jo? Pokud to bylo nějak v nějakých mezi, tak se to dá stáhnout ve Photoshopu. Jasně. Fotil Daravu vždycky? Když jsi úplně ze začátku do JPEG. Jasně. Víš, a právě toto byla jedna z těch motivací, proč jsem začal fotit ženské, protože na té rally jsou hostesky. A mě to vždycky bavilo. To byla nějaká Švédka, vypadá, že? Typická Švédka. Takže mě to bavilo a když jsem vlastně s tou rally sekl, tak bylo jasné, do čeho půjdu, že? Auto se neusmívají, no. Auto no, usmívají, já nemám rád jako smích na fotkách. To byl vtip. Já vím. Dobrý. A jako dobrý pokus. No, vtipy z vyprodej dneska. Tady je Sebastian Leb, to je úplný pojem. A tak tohle třeba není 135. A teďka bych chtěl, myslím, že to je nějaká 18. A potřebuješ třeba na tohle ND filtr? Ne. Abys mohl použít tak dlouhý čas. Protože tohle, jaký tohle může být čas? 1/30? Ne, to bude tak 1/1. Fakt? Takže letí tak rychle, jo? Letí strašně rychle. Bylo někdy, to tak jako zrovna crash, to bylo na shakedownu. No, tak škoda, že to není focený trochu později, když se rozesral. No on tam jenom zapadl. Jo takhle. On pak se z toho vyhrával. Tak to schytl dobře. To je Sebastian Leb, ten pojem. Když se k němu dostaneš takhle blízko. Špatně. Vyhazujou tě. Vyhazujou tě. No, to bylo totiž na dojezdu RZ-y a tam nemají rádi, když do toho se moc jako montuju. A to spoužil nějaký externí blesk, nebo to tam takhle svítí? To tam nějaký? Zrovna jsem chytil někoho, kdo to fotil z nějakých fotografů tam jiné. No a pokecaj si s někým z těch jezdců, dostaneš se k ním? Ve světě ne. Ne, vůbec. Ne, jako asi kdyby jsi vyloženě chtěl, tak by se s ním dostal, jo? A teď otázka, jestli oni by se bavili s tebou. Tak ty vypadáš jako sympaťák, z toho by se musí pobavit. V České republice určitě, samozřejmě mám nějaké kamarády, kteří jezdí rally, takže jo. Co se stane, když jsi jako fotograf, jsi na rally a kousek od tebe se rozesere auto, jdeš mu pomoct? Jakože když se vytříská třeba dostanou. Hlavně to musím vyfotit, že? No, tak vyfotíš tu bouračku. Nebo teď už ne, a už se baví strašnou historii, už si to fakt nepamatuju. Já, tak si zastavím. Spíš hlavně byly důležité fotky. Teda pokud se samozřejmě něco nestalo, protože rally je nebezpečný sport a někdy to nekončilo dobře a to jsou takové smutné věci, to bych tady nechtěl rozdělat. Já jsem to bych taky nechtěl. Takže potom v rámci možností samozřejmě se pomáhá dostat zpátky na trať, pokud to ještě je provozu schopné jako touto. Mě vždycky děsí, když se dívám na internetu, třeba na rally, když se tam někdo vybourá, tak tam vždycky naběhne 30 lidí a obrací auto. Vždycky, oni se nebojí, že pojede někdo další? A tam mezi tím je rozestup. Minuta, dvě, záleží, kdo jede. To je šílený. Proč? No já bych se hrozně bál, ne? Vlíz na trať, kde někdo poletí za chvilku zase 150. To by ti asi hlásili, jako víš, jak. To by si jednak bys to slyšel, ale by ti to hlásili, takže tam nějaký časový interval pro to, aby toho člověka z toho dostali, tam je. Jako. Ale nemají to rádi vůbec jako i pořadatele, protože samozřejmě je to nějaké riziko, které není žádoucí, že na té rally. Když jsme se bavili o tom, jak někam přijdeš trošku dřív, aby si našel jako ty místa na trati, jak to děláš, abys neměl stejné fotky jako každý jiný? To se ti moc nepodaří. Jo. Třeba u nás v republice je to takřka nemožné, protože my jsme to třeba zkoušeli s mým kamarádem, který jsme objížděli rally. Tím zdravím Ondru, jestli se dívá. Tak jsme zkoušeli třeba fakt jako hledat nové místa, jenže u nás v té republice těch fotogenických míst je fakt tak málo, takových atraktivních, třeba Skok nebo něco, že se tam někdy sejde drtivá většina těch fotografů a pak je to podobné. Takže se mačkáte všichni. Mačkáme se, no. A potom si ukazujete, kdo zmáčkl včas. Včas ani ne, tak tam se to v té výsledné fotce potom stejně někdo to upravil jinak, takže to vypadá jinak.
otočíš to, rozumíš? No, víš, co mě ještě zajímalo, mají většina těch fotografů, když se potkával, co měli za značku? Canon. Kecáš? Ne. Nevěřím tomu. Jo, Canon. Fakt? Mm. Jakože rally byli kanonisti, jo? Ne, tak já si myslím, že to je taky pade na pade, jo? Že tam bylo spousta nikuňáků, ale já si myslím, že Canon měl lepší skla na rally, jako i další a takové věci, jo. Že to bylo fakt jako... To je nějaký divný. Není, ale jako věřím ti, tak já s tím nemám zkušenost, tak tím musím věřit a doufám, že... Ale třeba zase kluci, co jezdí do světa, tak co znám, tak mají Nikony, jo, takže to jako, takhle se asi nedá specifikovat. To... A tak nakonec na tom stejně asi moc nezáleží, ne? Nevím, já jsem na Nikon nikdy nefotil. Na čistí. Já se dneska nechám klidně ubědvat, aby mě to je dneska úplně. Proto mají v jiných motosportech pravidlo, že se nesmí pomáhat závodníkům. Jako teď nechápu, proč? No tak samozřejmě, že ve formulí tam někdo asi nenaskočí, že? Ale... Máš nějakou fotku, na kterou jsi extra mega nejvíc pyšnej? Jako s rally? No. Na kterou bys si teď jako vzpomněl, že to je ta topovka, která... Jako vzpomněl bych si třeba na fotky, kde mi malem srazili, nebo kde jsem byl fakt jako hodně blízko tomu nějakému menšímu průseru, ale těch fotek bylo za těch 10 let v té rally tak strašně moc, že vyloženě, že bych vypíchl nějakou úplně teďka nejlepší, asi bych si teďka už nevzpomněl. Tak to nevadí. Ale no, ještě mi řekni, jo, představ si, já teď fotím ženský, že bych to udělal naopak než ty, jo? No. Že už bych jako vyhořel z ženských no. A šel bych na auta. Kdybych teď chtěl začít fotit jako rally, tak co bych měl teď jako udělat? Teď jako chci začít fotit, tak co musím udělat jako první, aby se mi to podařilo? No asi jít na závody, zkusit vyfotit nějaké fotky. Něco jako z dálky, člověk si počul někde 6 nic jiného by ti dnes bylo, jako nemůžeš někde přijít a fakt říct, já chci fotit rally, dejte mi vestu. A to se tam nedá nějak proběhnout k té trati, že bych si vzal vestu z auta? Ne. No, jako jsou takový borci, to zkoušejí. No dobře, takže zkusil bych něco fotit z dálky jako blbec, uh-huh. S nějakým dalekohledem. No. Potom bych to nafotil, hezky bych to upravil, měl bych to krásně vyfocený, sice z dálky. Tak bys to třeba někomu prezentoval a někdo by oslovil, ano, to je přesně co potřebujeme. Počkej, komu bych to mohl prezentovat? Tak jednak jsou u nás nějaké rally weby, jsou lidi, kteří se tím zaobírají do nějakých časopisů třeba. Ale vzhledem k tomu, že to je všechno celkem hodně obšacované asi, takže bys měl smůlu. Díky, ale ještě mě zajímá, když jsou ty lidi tady takhle blízko u té tratě. No, tak ti taky můžou fotit. Jak taky tě můžou fotit? Ne, jakože ti jsou... Tak... Samozřejmě, to je ve světě, jo. Třeba tady zrovna ta cesta vedla hodně pod úrovní, oni jsou celkem vysoko. Jo. Takže fotit jako z výšky to auto taky asi není úplně ideální. No, to je pravda. My jsme byli pod úrovní té cesty na tom skoku. Mm-hmm. Ale toto Švédsko jsme třeba fotili bez akreditace úplně. Jak to? Tam se to dalo. Jakože přijdeš z lesa a fotíš. Jo. Normálně fakt, no, za stromem a šupky, dubky, už to šlo. Ale jo, to je neuvěřitelné, já jsem nikdy nevěřil, že to auto na těch hřebech může tak sedět. Na tom. To sedí víc jak na asfaltu údajně. Tomu nevěřím. My jsme měli půjčené auto, my jsme přijeli do Švédska, půjčili jsme si velké auto a to mělo hřeby už. Protože ve Švédsku se moc jako cesty nesolí. Mm-hmm. Tam je posolená ta hlavní dálnice a ty ostatní cesty jsou normálně zasněžené, jenom posypané a nic, jo. A teďka my jsme jeli, my jsme půjčené to auto a tak jako pomaličku, my jsme nevěřili tím hřebům, jo. Mm-hmm. Hej, za náma nějaká babka s Volvem kolem nás. Jsme byli úplně zatrotli. Dopověz mi prosím tě to, jo. Poslal bych to nějakému vydavateli. Poslal bys to někomu, začal bys to teda rozesílat a pokud by se to někomu líbilo, tak by tě třeba oslovil a mohl bys si na tu danou redakci nebo na někoho třeba tu akreditaci vyřídit. Jo, a tím to začne? Tím už by to začalo. A jdu na nějaký závod a už budu na lepším místě. A potom už jako není to tak, že máš třeba 3 stupně akreditace a nejlepší akreditace znamená, že jsi úplně u cesty nebo něco takového. Tam je u nás a i ve světě jenom je nějaká jedna akreditace. Jo. Ale nedoporučoval bych ti to. No mě teda hlavně mrzí, že se tím neuživím. Neuživíš. Ne. No to je náhodou. Ale víš, je to paradox, když si vezmeš, že ty závody, jeden ten závod stojí neskutečné peníze, tu posádku a tady tyto věci. A... No to jsem si právě vždycky říkal, že když to mě tolik peněz, to, že ti fotografové taky musí. To je ten paradox. Jako, no. Ale jako říkám, teď se to asi už změnilo ty věci. Dostal ses někdy třeba do vrtulníku, že by ze vrtulníku fotil rally? V vrtulníku jsem letěl, ale ne na závodech. Jo. Tam se asi jen tak taky nedostaneš, ne?
A většinou ty vrtulníky mají buď pořadatele, kteří to hlídají z vrchu, jestli ti lidi jsou na bezpečných místech. Mm-hmm. A když a u nás, nejde, a u nás nejsou nějak tak jako bohaté týmy, které by vyloženě měly vrtulníky. To... Někdy jo, na Barunce to bývá a třeba jsou, znám fotografa, který měl nebo stál za týmem, který měl vrtulník, který to fotil třeba mm-hmm. z vrtulníku. Ve světě je to běžné, nebo na Dakaru je to běžné. No jasně. No tak to je hustý. Vzpomeneš si na nějaký zážitek, kdy třeba musel uskakovat na poslední chvíli jako Superman před autem? Jo, jo, to se nezapomíná. To jsou věci, když si ve vteřině uvědomíš celý život a stejně nic neuděláš, jo? A dobře to dopadlo. Tak je to uskočil jsi? Uskočil. Nebo zatočili? Neuskočil jsem, neuděláš nic, to nemáš na to čas. Prostě. Naštěstí to tě objel. No. Nebo objel. To bylo... Zrovna jeden případ byl, že vlastně jelo auto ze skoku, po doskoku prostě ho to rozhoupalo, protože ty Subaru mají takové ty lehké zadky, to rozhoupalo, my jsme stali vedle, už se hrnul, naštěstí nás teda kousek objel, ale jako no dobré to bylo. Jinak bys neudělal nic, to je vteřina od toho skoku, to se nestačí ani podívat, jo. A když tohle fotíš, koukáš se do hledáčku nebo fotíš? Do hledáčku. Takže a, to je, a to se mi jednou vymstilo, protože my jsme byli na jednom závodech, bylo to Rally Krkonoše a jeden závodník, to bylo taková cesta z kopce, to bylo fakt takové kopce a to, takové zatáčky, průsmyky tam byly. A my jsme byli dole a teď jsme jako čekali, jak on pojede. A on jel, teď ho to zase rozhoupal a začal se točit. Hej, to bylo mockrát se točil, já nevím, jestli 15krát. A my jsme stáli a hleděli na to a on tak se došuval k nám. A říkám, a tomu druhému, máš to? Ne, jo taky ne. Ty čekáš na to celý závod, že bude nějaká akční fotka, pak to prosereš. A naštěstí tak jako se na mě zestanulo. Ne, tak aspoň, že tak. Já si to furt nedokážu představit. Co? No jakože bych to fotil. Je to super mě adrenalin, jako strašně se mi to... Bylo to krásná doba, protože poznáš spoustu lidí, poznáš nové kraje, a prostě jedeš fakt ve středu, třeba ve čtvrtek někam odjedeš, vrátíš se v neděli, bereš to jako nějaký výlet, ale je to jakože jako ničem, no. Ale to musí být docela drahý, ne? Když ty říkáš, že ti neplatí ani ubytování, ani cestu. Ne, no tak jako samozřejmě byly to náklady, no. Tak to musí být strašně moc. Ale tak třeba pak si prodal nějaké fotky nějakým jezdcům, jo, ale bylo to fakt jako zlomek, že bys možná jako horko těžko pokryl náklady, jo. Dokážeš jako třeba říct, kolik ta licence na tu fotku může toho jezdce stát? Dejme tomu, že to nějaký licence jezd... na fotku? Tak prodáváš licenci na tu fotku, že ho může používat, ne? Prodáváš fotku, no, s tím dáváš, jako, že to může použít. Jo. Každý má svůj ceník nějaký. Já teďka nevím fakt, jak to mají. Myslím, že mají nějaké balíčky teďka, že třeba za závod, nějaký, já nevím, si 2500 za balíček, ale oni to mají teďka, teď to funguje úplně jinak. Myslím, že teďka je nějaké seskupení více fotografů, kteří prostě to těm posádkám nabízejí a to je úplně jinak, než to bylo dřív. Teď do toho vůbec nevidím. Ale bylo to paradox třeba, když si po závodech vystavil galerii a napsal ti nějaký jezdec, dobrý den, mohl byste prosím vás poslat fotky čísla, jako startovní čísla na mail, děkuji. Jako úplně to bral automaticky jako gratis, to jsem ani neodpovídal. A tak oni třeba taky nevěděli, že jste... Ne, tak to fakt fungovalo. On třeba si myslel, že už jsi milionář z toho, že to fotíš. Jo, jasně. No to si myslel ten Mediasport. Hele, Pavel se ptá, v čem jsi spal, v autě nebo v hotelu? V hotelu. Jako pak úplně na sklonku třeba mi zaplatili ten hotel jako jezdci, pro které jsem fotil. Jo? Mm-hmm. To byl někdy ten konec 2013, 2012, takhle. Jo? Takže zrovna se to začínalo rozjíždět, tak ty jsi to položil. Ne, jako, ale to by nebylo na uživení, chápeš? Tak jako... Když 10 roků fotíš stejné věci a ještě ti potom někdo háže klacky pod nohy, to tě nebaví prostě, jo. Takže jsem to učal. Jako. To je pochopitelné. Ale já se podívám, co tady ještě píšou v tom chatu, jo. Hodně pěkný fotky, tě někdo chválí, Pavel Svoboda tě chválí. A Jirko, na co teď fotíš? Modelky fotíš TFP nebo jim platíš? Oni tobě? Modelky nech bejt, ale na co teď fotíš, mě taky zajímá. Tak samozřejmě jediný na Canon, že jo. Máš 7Dčko? Ne, mám. 6Dčko, 5Dčko, 1Dčko, 3Dčko. 5Dčko máš. A není už čtvrka? Je, no. To co je? To moc peněz a není tam takový rozdíl mezi tím. Mi přijde, jo. Že to nemělo smysl přecházet. Uh-huh. A čekal jsem to, že ta evoluce bude lepší, no. Jako, no. Jak to, že nemáš 1Dčko? Proč? Já nevím, já se v tom nevyznám, já nevím, jaký rozdíl mezi 1Dčkem a 5Dčkem. No, no taky ne. Dobře. Hele, co tady mám dál? To už jsme u konce, ne?
To zase zdaleka ne, nikam nespěchu. Jak je to s pojištěním techniky? Nemám. Pojistíš se? Nemám. A když jedeš fotit, tak jsem nepojistil? Neměl jsem, ne. Nikdy? To bylo jedno, tak kdyby mě přijeli, tak to bylo jedno, jestli mám pojištěné, ne? No tak aspoň bys... Víš co, jako Canon, že? On má ty foťáky vodotěsné i ty objektivy, takže tam nehrozilo nic. A kdyby mě přijel, tak je jedno, jestli to máš pojištěné nebo ne, že? Neměl jsem pojištěné, ne. A všechnu tu techniku, co jsi zbral, tak jsi měl svou? Nerentuje se? Nebo třeba když fotit, já nevím, nějaký ty velký... Já už nejdu, já už nefotím. Dobře, ale kdyby znal, třeba na olympijských hrách, tak tam se ty foťáky půjčujou, že když z nějakého centra oni jim to dávají. Na rally to tak není, že by si mohl vybrat. Jo, bylo by to pěkné, no. Sakra, tak já jsem měl úplně jinou představu. No, to ještě, že jsi přijel. No. Já jsem chtěl fotit rally, že? No a teď už vůbec. Ale jako podívat se běž určitě stojí za to, je to krásný spolu. Já se rozhodnu, že se mi něco stane. Proč? Já tak tam lítají strašně rychle. Však si o té trati si dál prostě. No, viděl jsi ty videa na YouTube? Já viděl. Ale to jsou blázni někteří tam. To ne. Hlavně tady v Česku mi to vždycky přijde, že to je na takovej... Jako já si myslím, že v Česku je rally zabezpečená nejlíp na světě. Fakt? Máme, co se týče zabezpečení, možná i díky nějakým průserům, které se staly. A byla to smůla, jo? Protože fakt jako rally u nás zabezpečená je... To je víc jak profi, to je prostě neskutečné. Byla blbá zhoda náhod, že se staly nějaké průsery, ale když se podíváš třeba na nějaké závody, já nevím, v Mexiku někde, jo, ty lidi prostě jenom stojí na cestě. Jo. To je úplně, tam to smrdí průserem od začátku až do konce, ale u nás rally je na neskutečně profi úrovni. Nemrzelo tě někdy, že jsi nezačal fotit třeba o 10 let dřív, nebo že jsi nenarodil 10 let dřív a že jsi nestihl, jak se to říkal, B, skupina B, nebo co to bylo, taková ta rally, tam lítali úplně neskutečně rychle v těch autech a všichni stáli u trati. Tak jako ty auta nelítali rychleji, než lítají dneska, ale ty auta měly obrovský výkon, to znamená to zrychlení a takové, navíc tam bylo méně elektroniky a bylo takové zajímavější asi. Ani ne, mi se líbí ta era to těch VRCček, která byla, která je, takže. Ani ne. Tak jo. Jako mrzí mě, že jsem se že jsem nezačal fotit jako dřív, ale jako mrzelo mě třeba, že jsem se na tu rally nevykašlal dřív. To mě jako mrzelo, protože fakt, když si porovnám zpětnou vazbu fotek z rally, která byla, to si myslím, že stejně jsme fotili dobře jako ty fotky. A zpětná vazba teďka, když fotím jako ženské, to je to se nedá vůbec popsat, jo. Tam to mi připadalo, že si udělal galerii rally a tam to bral jako každý jako samozřejmost, že jsi to udělal, tak každý to zhlídl jako dobrý a hotovo, jo. Prostě občas ti teda přišel třeba mail z Mexika, mi přišel nějaký normálně nějakého fanouška, že úplně nádherné fotky a tady v České republice ti úplně na to blabali, jo. Ale jako ta zpětná vazba teďka, jak fotím ty holky, je úplně něco jiného. Pomáhá ti to v té tvorbě? Že tě ještě někdo pochválí občas? Jo. No, čas. To se mi líbí. Tlačí tě to dopředu, jakože máš... Je to motivace, nebo je to taková... Je to pěkný, je to taková nějaká odměna. Teď jako jsem... To z hodou okolností... Teď jsem měl takový, mě napsal klučina, to je tak měsíc zpátky, protože teďka už Facebook je mrtvý. Facebook, jako mi přijde, že to je mrtvá věc. Takže už si ho taky neplatíš? No. Ty jsi spletl někdy Facebook? Jasně. Jak myslíš sponzorovat příspěvky? Jo, tak samozřejmě to se dělalo. Ale celkově Facebook je mrtvý, takže jsem se vrhl na Instagram. Takže kromě těch fotek, které tam vkládám, tak vlastně i solím ty storíčka, víš, jako takhle z toho mého života bych trošku i propagoval jako sebe, nejenom ty fotky. A z hodou okolností tak tři týdny zpátky mi napsal, to je jediný negativní, co mi kdy přišel, což se teda jako divím, že už někdo napsal dřív, ale byl strašně, ten kluk byl strašně jako slušný, jo. Byl fakt slušný a napsal jako, že jako storička s jídlem, jak nějaké kávy, nějaké jídlo, to jako nebude se na to podívat. To se říká, tak jo, tak díky. Odepsal jsem ho zprávu. On byl slušný, já jsem mu taky odepsal, že mu děkuju za zprávu, jako jo. Fakt, jo. A to byla fakt jediná negativní věc, která mi kdy přišla. Možná ostatní na to dlabu. To po dnešku uvidíš. To přijde. To začne. Nevadí, se těším. Pojďme ještě chvilku se vrátit k tomu rally, jo? Když půjdeš fotit, je jedno, co si sebou vezmeš za skla, za těla. Potřebuješ full frame nebo APS-Cčko lepší, když máš dlouhý skla, nebo jak to funguje? To je vlastně všecko focené na to 7Dčko, což nebyl full frame. Potřebuješ další skla, jo? Pokud
fotíš na střed tady tyhle ty věci, jako když jede to auto proti tobě, tak potřebuješ dlouhé sklo minimálně. Já jsem fotíval na tu 135 dvojku, protože to bylo fakt úžasné sklo na ostření. Mm-hmm. Takže jsem vlastně měl jsem i 70-200 L-ko, ale protože ta 135 kreslila daleko krásněji, takže jsem to odstavil a fotil jsem jenom na to. Na úkor toho, že to nebylo tak dlouhé sklo. Jasný. Pak potřebuješ nějaký široká, že když si třeba na vnitřní zatáčce a on tam jde bokem, když prostě to tak chytnou, takže potřebuješ jedno dlouhé, jedno nějaké. A to je široký, tak... jak moc široký, 24 nebo širší? Já mám 10. 10, a na APS-Cčku nebo na fullframe? No, na krátké. Jo. To bylo super, jedno v zimě jsem takhle fotil ve vnitřku zatáčky, na těch 10 mm, borec, to byl Valoušek Pavel, a takhle vjel do té zatáčky a ten mi malem lízal nohy. A dobře to dopadlo. A zůstal jsi na tom stejném místě? Jo, a to byl jediný, jako takový, to, který to do toho vnitřku hodně poslal. Jinak jako... Tak chtěl bys mít dobrou fotku? Já tu mám. Jo? Najdem to? Mě. Jo. Tak klikaj. A dokonce ještě, počkej, hoď tam zpátky, myslím, že to byl... já si budu muset vzpomenout, co to bylo, ale to ty jsi toho vůbec nafotil hromadu? Tak jo, že jo. Ale počkej, co to bylo? To bylo Freddy Vsetín, ale to byl někdy rok 2012, je by to bylo pod sněhem. Tady není, toto ještě nebyl sníh. Že by to bylo ještě starší, to jsem asi měl otevřeno, že? Toto ne. Musel tam být sníh. Tak taky ne. Tak sakra, kdy to bylo? Je by 13? To ne, toto byl Dakar. Valašský Dakar. Valašský Dakar. To bylo super. Počkej, ale tady mám možná nějakou chybu. Ne. Kurňa, kde to je? Tam diváci zívají a já tady hledám. Oni jsou v pohodě, oni zatím si udělají čaj. Ty jo. 20. Tam by musel být sníh. Tak co kdyby jsme dali pauzu, abych si dal cíglo, ty bys to našel a mohli bychom pokračovat, co? Já klidně, promiň za mě. Tak to je krása. Lidi, tak já tady hodím pauzičku, běžte se zatím vyčurat, my to zatím najdeme a potom budeme povídat dál, jo? Házím pauzu, což je toto výborně, za chvilku se uvidíme.
Já mám se už smartry. To já teď říkám všem, protože vždycky všichni jsou vypnutí z té pauzy ještě. Já si rozdělám kofolu a hned vám to lidi ukážu. Máš sílu? Ne. Ty chceš, abych se potřísnil kofolu, že? Ne, to vůbec, ale já jak jsem byl čura, tak mám ještě. To jsou ty cigára, ale měl bys toho mezit. Já nekouřím moc. Kouřil jsi někdy? 15. Jako puberťák, že jo? Takový to ty trapný z začátky. Ty jsem taky... Frajeřina, víš, před holkama, ale jinak pak mě to nikdy moc nějak nechytlo tady toto. Vodní dýmku si dám, ale jako cigára, ne, jo. Nějaký drogy? Taky ne, taky nějak nepřišlo moc, takže by mi to nechutnalo. Tak, Jirka našel tu fotku, já vám to ukážu, vypadá to přesně takhle. Není to největší fotka na světě, to... já to můžu jako to takhle řekl. Můžeš to zoomovat, zkusit, no. Takhle. A to je to, kde ti málem volízel ty nohy? Tady, no, jsem někde takhle byl, to pěkně, tak to je šílený. A jak to, jak se mu to tak povedlo? To on šel hodně dovnitř. Jo. Víš? Hodně ručky. Hodně, no, jako najel si to takhle, že to tam poslal a pěkně to tam tím vnitřkem protáhl. To Valda umí, no. No tak jo. Hele, o tom rally, Jirka mi říkal, že se o tom nechce moc bavit. To už je historie, to už nemá smysl se o tom bavit. Nicméně, pokud by vás ještě něco jako zajímalo, že vyloženě byste jako chtěli ty zkušenosti jako nasát ještě od něho, získat nějaké speciální informace o něčem, co se týká focení rally, tak se zeptejte a já to z tebe ještě vytáhnu. Je tady zajímavá otázka, který všechny kanony jsi měl? 400D? 400D, 7D, teď mám 5D Mark III. Dokázal bys s tím 400Dčkem ještě fotit, jakože v pohodě? Já jsem to dokonce měl teďka někdy, já nevím, 2 roky zpátky někde na dovolené, protože jsem nechtěl nic brát, jenom že bych něco cvakl. A jo, jako já ti můžu říct, že třeba 400Dčko šumělo míň než 7Dčko. To 7Dčko prostě při ISO 800 je skoro nepoužitelné. Fakt? Mm, to je peklo. To je jaký divný. Nehledě na to, že to neostřilo, tak to ještě strašně šumělo. Nebo strašně šumí, že jo. Roman Kresta nebo Mirek Jakeš? Kdo to píše? Roman Kresta je pojem, to je ikona české rally. Mira je vlastně, on bydlí kousek ode mě, občas chodíme spolu do posilovny. Mm-hmm. Tím ho zdravím, on se určitě dívá. Mira je obrovský talent, který bohužel jako je nedoceněný a bohužel není tolik sponzorů, aby mohl se ukázat tak, jak by bylo zdrávo pro něj. Jo. Takže tam to zase visí jenom na penězí. Jo. Jo. Ale Mira je obrovský talent, to je vlastně nejmladší mistr Evropy v závodech do vrchu. Ty jo. Takže ho zdravím. Tak já taky. Máš vůbec představu, když bys chtěl závodit? Ne jako fotograf, ale chtěl bys jako závodit, na kolik to vyjde? Jako, že... No, celkem představa je reálná, no. Neskutečné peníze. Jakože je to v milionech? No. No, možná za takový milion za jeden závod. To ne. Ne. Jako Barumka si myslím, že ta bude asi hodně stát. Jo. Třeba Barum Rally je vlastně náš největší závod v České republice. Nejnáročnější a nejdelší. Ale já nedokážu říct ty částky, ale jsou to neskutečné peníze. Jenom pořizovací cena toho auta R5 je někde v základu nějakých 7,5 milionů. Co? Základu. Pozor, to je základ, jako tam musíš k tomu, že jo, servis, všecko. Kola. Ty si děláš prdel. No, to jsou neskutečné peníze, zrovna to je Fabie S2000, to jo. Tak to je hrozný. A proč tak oranžový? Jsme byli na solárku, no. Předtím. Možná jsme hodně oranžový, no. Aha. On má tady všude ty lampičky a tady toto. Co jste, no jako jsme trochu oranžový. Jsme, no, jako no. Možná se tak stydím, jako. Jste za otázku, proč jste tak oranžový? Proč bychom nemohli být oranžový, Marku? To 7Dčko muselo být nějaký dotrbaný, protože podle tabule 854 ISO, kde nešumí a 400D jen... Fakt, byl to můj pocit, jako, že 400Dčko je na tom lepší se šumem než 7Dčko, je to pocitový. Pavel píše, Sadagum cca 60 000 a na jeden závod několik sát. Co na jeden závod několik sát? No jasně, v každém servisu měníš gumy, protože to si jedeš za ty dvě RZ-ty. Co? No jasně. Já nesjedu gumy ani za 4 roky. No a ty nejseš rally. To je pravda. A s tím autem, co máš, tak určitě ne. To stejný Dakar, to stojí tolik milionů, že pak chodí rok žebrat každý všude, aby mohl jít znovu. No, je to tak. Jako Dakar, to je úplný, že jo. Tam jenom převoz toho auta, asi tou lodí, to musí být jako ranec. No to je pravda. Člověče, já nevím, kolik, myslím, že já jí blbá akreditace fotografa na Dakar stojí neskutečné peníze, teď bych kecal, jo. Jakože ještě musíš platit za to, abys tam mohl jít fotit? No.
Taky budu asi dělat závody. U nás nemá šanci. Jo. Jak to? Dneska vytvořit vůbec, aby pořadatel vytvořil nějakou verzetu, to je ten nadlidský úkon, protože každý něco vlastní, každá obec má nějaké ty úseky a ty musíš chodit vyřizovat ty povolení a v konečném kontextu, když se má začít závod, tak tam nějaký blbec zablokuje trať záměrně, protože Pelzemek je jeho a jsou problémy. Jako fakt v dnešní době je to nadlidský úkon vytvořit nějakou pěknou novou RZ, to je to ochranáři všechno do toho bijou. Jo. Jim nevadí, že se vykácí půl lesa, nějak prostě radši vadí, když tam projede pár aut. Jo. To je jasný. Tomáš se ptá, jak se ti se 400 fotil na 3 FPS? Co to je? To už si nepamatuju. To by mě možná jako taky zajímalo. Jako, já bych to fotil tak, že bych si někam předostřil na nějaké místo. A až by to auto se blížilo, tak bych namáčk a jel bych da. Ne, to musí být zaple servo, aby ti to pořád to ostření se měnilo. Fakt? Mm-hmm. To je základní věc, že jo. To Nikon má to vůbec? Jasně, a funguje to líp jak Canonu, ale... Ale já jsem si vždycky myslel, že jako čekáš na určitý místo, že zrovna tam chceš, aby jako... Ne, tak to nemůžeš čekat na jedno místo, to by si nepřišel ani s jednou ostrou fotkou. Musíš mi zaplet servo, aby to vlastně pořád doostřovalo a čím se přibližuje, tak cvaka, že jo. Pak si z toho vybereš. No, jasně, no. Motorsport je bohužel příliš drahá sranda. Třeba Pech má svoji firmu, aby mohl vůbec ještě dotovat, aby mohl jezdit. No tak Pechovi hlavně je ten invent, že jo, tam jsou peníze. Pech musí jezdit s bagrem, aby mohl závodit, no. Jako je to strašné, je to blbé, ale je to tak, no. Tomáš píše, že na 400 je to fakt jen da víc, ne? No to je tak, jo. Možná da. Tak jo. Máš nějaký speciální historky, který bys chtěl jako zmínit? No, asi ne, radši. Myslíš z rally? No jistě. Jako, teď si nespomenu na něco zajímavého. Jako, že bylo to bylo co závod, tak bylo nějaké vzpomínky samozřejmě, ale teď bych asi těžko nějakou vypíchl, jako konkrétní. Dobře. Od těch všech lidí, co se na nás koukají, tak taky nepřišel žádný speciální dotaz. Tím pádem bychom mohli jako přejít na to, co máš rád. Konečně. Co se ti líbí. Konečně. A kvůli čemu jsi vůbec chtěl jako přijet. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak tady neláká tě Sony? Láká, ale zkusit si to. Chtěl bych to jenom zkusit, vyzkoušet si to, jak to funguje. Každý to strašně chválí. A zkusit by si to chtěl, ale jakoby, že bych přecházel zatím v žádném případě. Jsem spokojený s Canonem. Moc tomu nevěřím, ale... Ale jo. Zámeček, vole, tak to je asi na tu historku. Tak pojď. Zámeček? Zámeček, vole. Kdo to píše? Donster.cz. Zámeček, vole. To nevím, co je zámeček, vole. Tak si vzpomeň, vole. Zámeček? Zámeček. Co je to zámeček? Nevím, fakt nevím. Ten zámeček vidím už po několikáté. Předtím, když jsme se... Počkej. Zámeček Polsko VRC. Jo! Jo, tak to už víme, kdo je. To je dobrá historka. My jsme dostali nabídku, že budeme dělat fotky pro někoho, on nám zařídí ubytování. A tak jsme tam jeli. A samozřejmě, protože jedeš na rally, tak si nebereš nějaké pěkné věci, měli normálně rifle, ale jeli jsme v teplákách a ten dotyčný, který vlastně, to zrovna myslím, že to je Ondra, tak vlastně s ním komunikoval, tak nám jako napsal, že má to ubytování, které pro nás měl, neplatí, že má pro nás něco teda jiného, že budeme překvapeni, my jsme si říkali, že to bude nějaký kemp, že bude sranda. Tak jsme tam přijeli v teplákách a to byl asi pětihvězdičkový zámeček, hotel. Něco tak luxusního jsem neviděl. Hej, tam byla normální restaurace a strop byl prosklený a tam chodili lidi. To byla ulice normálně. Jo? My jsme přišli v těch teplákách na tu recepci. Jakože chceme pokoj, jako dívala se na nás jak nedůvěřivě, ale pak na ten pokoj dala a my jsme vždycky normálně přijeli z té rally, protože v VRC jako v Polsku je šotolina, takže jsme přijeli každý den úplně, že je zaflákaní od prachu, ale úplně jo, a tak jsme chodili na mají bočním chodem, aby nás nikdo neviděl. A tam byl, v tom pokoji byl rustikální nábytek, jo, a my tam králi chleba na tom jako je masakr. Češi jedou na...
A tam jste se určitě neměli žádný ženský, že? Který byste mohli fotit. Ne, neměli, no. A to je zrovna škoda. Tak, Twitch Pnaskov, zdarec sice později trochu, nestíhačka, zdarec pánové, zdar, přišel právě včas, budeme se bavit o focení žen. Konečně. A ještě jsem tady viděl, jo, jestli jsi zkoušel bez zrcadlovky na rally. Ne, bez zrcadlovky. Bez zrcadlovky ani nebyl. Ne, to už vůbec. To myslím, že ani Nikon ještě nebyl. To musíš být nějaký slaboduchej. Ne, teď to vracím za ty videa, co jsi tady solil do těch ostatních, víš? Jako musí tě někdo jako taky trošku jako zbáčkovat, víš? Tak to nemůžeš nám to rád, jako, dobře. Tak pojďme teda na ty ženy, mám to tady napsané, já to přečtu tak, jak jsem si to napsal. Jirko, tak jak se to stalo, že jsi přesedlal ze čtyř kolek na dvou nožky? Co to je za pičovinu? To jsi vymyslel ty? Nebo to ti poradila ne, to jsem si vymyslel sám. Tak bylo to hlavně z těch dvou důvodů, protože první věc byla, že ty tratě rally se pořád opakovaly. A když každý rok víš přesně, kdy už na který závod přijedeš, že budeš vědět, kde fotíš, protože těch atraktivních míst je fakt málo. A opakuje se ti to pořád dokola, tak tě to trošku jakože přestane bavit. A druhá věc byla ty problémy s tou akreditací, s tím Mediasportem. Mně to přišlo už ke konci prostě takové šikanózní, že jsem to nechtěl akceptovat a jsem se teda rozhodl, co budu dělat, protože když jsem si úplně tenkrát ještě koupil nějakou, to byl nějaký Olympus, tak jsem jako zkoušel třeba fotit přírodu, ale to by mě asi nebavilo jako na plný úvazek, víš, někde v noci v horách sám, jo, tak to... Kdo říká, že tam musíš být sám? To je pravda, no, jako nemusíš být, no, ale tak v té době... Ale hlavně, když fotíš přírodu, tak máš hromadu času na to, abys během toho posiloval. Já radši chodím na... Teďka mě to strašně baví, jako chodit po horách, ale jako chodit a nefotit. A když fotím, tak mám tady perfektní mobil, jo. A on skvěle fotí, takže z toho jsou superní fotky. Nevadí ti, že tě odposlouchávají? Ne, právě jsem rád strašně, jo. Já vždycky se bojím, když jsem na záchodě, tak já vždycky hraju nějakou hru, ale bojím se, že ta kamera, co na mě kouká. To musí být vyrazí, že? Že se na mě někdo jako dívá. A když máš Huawei, nebo co to je. No, však to je perfektní úplně, no. A ještě ses našel někde na letu. A tebe budu hledat, ty. No, takže se vrátil k tomu, takže tam nebylo moc jako kam přejít. Já jsem říkal, buď všecko prodám, tu techniku, a budu chodit na ryby. Což mě nebavilo, já jsem v životě na rybách nebyl. Jo. Na ryby, jo. Jednou jsem byl. Na rugby. Na rugby, ne. Na ryby. Na ryby, no. Takže jsem jako, protože mi ještě takhle, když jsem chodil na tu rally a byl jsem v servisu, kde se fotí portréty těch jezdců, tak většina těch lepších jezdců má svoje hostesky, které to jsou víceméně modelky, které si najímají, no a tam jsem to občas jako fotil. A bavilo mě to, tak se bylo jasné, že do čeho půjdu, že jo. Tak jsem začal fotit ženy. Strašně se to líbilo mojí přítelkyni, ta byla nadšená. Přítelkyně většinou bývají stále nadšené. Byly z toho, no. Takže jsme to skončili. Jo. Takže tak byla jasná volba, no. Co tam máme dál? No, já teď přemýšlím, že... Ty jsi začal fotit portréty 2014, že jo? To jsem někde četl. No. CCA. No. Že jsi vlastně, když se koukám teď na tvoje fotky, jakože jak jsi dal, jak to děláš a tak, tak mi přijde úplně jako divoký, že za 4 roky jsi dokázal vyšvihnout na takovou úroveň, kde jsi vlastně teď, což je jako hustý, že to je jako poklona. Tak to je ta reklama na těch zádech, na ty bundy, víš? To určitě to bude tím, no. To je ono. A pořád nemůžu věřit tomu, že fotíš na Canon. No, jako... To je nějaká blbost. Já vám lidi ukážu zase nějaký fotky. Tady to někde otevřu. Já si na to vrátím tady přes tohle. Galerie, krása a tady máme portrét. A pojďme nějaký novinky. Třeba takhle. Ty fotky všechny, když jsem se na ně díval, mně přijdou, že jsou hodně konceptuální, že si to jako hodně vymýšlíš dopředu, že jsi takový ten jako skoro režisér fotky. Improvizuju. Zásadně. No dobře, ale tak... Tohle je třeba totální improvizace. Těžko půjdete někam jako na pláž, tady v Česku. To není v Česku, to je v Polsku, na Rabě, no. O tom mluvím, že už si to jako vymýšlíš. Těžko jako na pláži někde seženeš takovouhle čelenku. To tak, znamená, že přijde už tak čelenka to je základ každého fotografa. Bez čelenky nemůžeš žít. Takže to byla normální improvizace, jako... Tam jsme neřešili ani outfit, ona tam má riflové kraťasy, což jako indiánka asi, ale...
Ale jo, jako to improvizace tohle. No, moje otázka byla v tom, jestli tě jako baví si ty scény vymýšlet jako předem. Jestli sedíš doma na záchodě, přemýšlíš o tom, co vlastně budeš fotit, a potom jdeš si splnit to, co jsi vymyslel v hlavě. A jako velice těžko, protože když třeba jedu někam fotit, třeba toto jsem věděl, toto je věž v Ostravě, a tam jsem věděl, jak to chci nafotit, ale většinou třeba, když jedu někde, když se domluvím s modelkou a jedu já za ní a nevím, kde budeme fotit, tak vyloženě improvizace, hledáme nějaké místo, které by se mi líbilo na focení, a tam to fotíme. Třeba tady jsem věděl levandulové pole, věděl jsem, že tam pojedem, domluvil jsem si tu modelku a šli jsme tam. No. Takovýhle pole najdeš kde? Na Jižní Moravě. Na Jižní Moravě, dobrá práce. Krásné, no. A hlavně ta vůně je neskutečná. Levandule je úplně boží. Mamka má na chatě. No, to krásně. Ale vůbec nevoní. Ne, tak to je takové blbá, no. Tak těch levandulí je strašná spousta, že? Druhou. Dobře. Hele, přišel Lukáš Veverka. Čau. Myslíš si, že Lukáš Veverka je nejlepší grafik na světě? A nevím, kdo to je. Promiň. Ale myslíš si to, nebo nemyslíš? Já nevím. Já nemůžu říct, když nevím práci, že jo? Tak podle jména. Lukáš Veverka. Nemůžu podle Veverka. Veverky mám doma na stromě, ale... Ne, nevím, fakt nevím. Nemůžu říct. OK. Ty tvoje fotky, krom toho, že vypadá jako konceptuálně, tak se mi hrozně líbí, jak je máš jako postprodukčně udělaný. Je to tím, že jsi koukal na ten workshop od Standy Petery? Máš ty informace vytáhané z toho? No, právě že ne, no, protože když jsem vlastně si... Nebo takhle, já když to řeknu úplně z začátku, tak když jsem se rozhodl, že budu fotit ty ženský, tak jsem si ty DVDčka od toho Standy Petry objednával, protože jsem chtěl dělat montáže. Třeba v té době se mi to strašně líbilo, že bych to chtěl dělat. No ale když jsem vlastně podle těch DVDček postupoval, tak jsem vždycky se sekl v nějakém bodě, kdy on udělal něco, co pro něho bylo normální, ale pro mě už ne, a tím jsem skončil. Jo? No ale pak jsem, když jsem začal teda fotit ty holky, tak jsem si uvědomil, že ty montáže vlastně nechci dělat. Protože mám takovou koncepci, nebo já chci, aby ten základ té fotky byl reálný. Že se vrátím na to místo za 20 let a tady jsem to fotil, tady to bylo, jo, prostě už tam třeba to místo nebude, ale prostě tak, aby to, ten základ tam byl. No a tak jsem chtěl fotit, když jsem teda se rozhodl, že nebudou ty montáže, tak jsem si říkal, že budu fotit nějaké takové ty mystické fotky, jako bojovnice a tady toto. Tam jsem taky narazil, sice pár v těch galerii jsem udělal, ale tam jsem narazil, že zase nemáš outfity, zhání outfity. A teď jsou lidi, kteří si to šijou, to mám doma šídy, jako ještě ty outfity. Co jsi dělal včera? Šil jsem celou noc šaty. Tak na tom jsem taky pohořel, tak jsem víceméně se dostal k tomu portrétu a glamouru, který mě teda jako fakt baví. A to jsem zůstal. Já bych se chtěl podělat nějaký ty fotky, jak jsi o tom teď mluvil. To je 2015-14, který žádná není, mám vybrat nějakou galerii. Dej tam třeba Sněhurka, Lucka 2015, to bylo tak, počkej, to musím naučit. To byla Sněhurka, jo. Třeba tu fotku mám strašně rád, to bylo takové zvláštní místo a my jsme tam ještě nafotili jednu fotku a to je pro mě asi fotka, která je moje nejoblíbenější a přitom je nedokonalá strašně, protože to fotilo 7Dčko a ten svíňák zaostřil na ty jabka, jo? Že ta holka není úplně ostrá. Ale to je pro mě asi nejlepší fotka, kterou mám. Fakt? To mám strašně nejradši. No. Má pro mě takový, jako přitom to nemá nějaký příběh, ale přitom to má příběh. Jako je fakt pro mě taková asi pořád ta nejlepší fotka. Aspoň celkově jako pro mě nejkrásnější. Tak mi dej víc informací, mi se to zdá zatím podivný. Podivný v čem? No jako, že třeba jste nechal to jedno jabko, který není červený. A to vadí? Jako tahle ne, tak podívej se, vem si, že to byl listopad, padal sníh tady, jo. Byla zima, ten strom nemá vůbec žádné listky, má jenom jabka, tam prostě smutná černovlasá dívka prostě, jo, tam čeká na svého chlapce a je smutná, chlapec nepřichází. Když fotíš holky, říkáš jim takovýhle příběhy? Ne. Ne, nejseš jako... Já je neoblbuju. Ne, ale aby jako se tvářili tak, jak ty potřebuješ. Já mám rád, jako, když jsou tam emoce v těch fotkách, takže spíš... Já takhle, ještě úplně, když to úplně odbočím, tak nemám rád,
když já si tu modelku plně nastrojím sám, jo, že třeba přijdu a takhle udělej, to ne. Mm-hmm. Já chci, aby ta holka prostě sama šla a dělala věci a já si z toho potom buď vyberu, nebo jí řeknu takhle, tu základní věc, jak chci, mm-hmm. ale ona potom, když mění ty pózy, tak pro mě je lepší, když si potom z toho vyberu z těch z té série fotek, co jsem nafotil, to nejlepší. Takže to spíš máš připadá jako reportáž. Připadá mi to autentičtější a přirozenější, než ta fotka, když ta holka třeba 10 minut takhle stojí na jednom místě a ty prostě křečovitá je. Mm-hmm. Potřebuji uvolněnost na těch mm-hmm. fotkách, a aby ty emoce v tom nějak byly viděny nebo něco takového. Tím pádem nejspíš ale potřebuješ holky, které jsou zvyklí jako pozvat, protože běžný holky z ulice, když je někam postavíš, tak oni tam stojí, prostě ani nic nedělají, protože neví, jak vypadají. Že? Protože to ne, jako jsou samozřejmě, tak jsou holky, které třeba to neznají nebo to nemají zatím v krvi, pak je to těžší, ale vždycky to je z toho jako vybrat fotka, která je použitelná. No, samozřejmě ty, když fotíš se zkušenou modelkou, tak prostě máš tam obrovské množství dobrých fotek a z toho vybereš, jo? Když fotíš s holkou, která třeba nikdy nefotila, je to náročnější, ale jako dá se to. Ale stejně jim asi pomáháš, ne? Že říkáš, no, samozřejmě, že jak mají pozovat. Určitě, já řeknu základní pozu, co chci, jo? Ale musí to být jako, že nesmí být křečovitá prostě, jo? To si asi nevím, jak to popsat. Jo, říkáš to dobře. Já bych chtěl ještě ukázat nějaký tvoje fotky. Dám 2017. Ještě zase portáži? Tak já se bojím, co máš v těch vedle. Můžu dát fashion, tam asi nebude nic. Glamour tam jde, jo. No to nemůžu. Proč? Protože nás zabanujou. Tam není nahota. Není tam nahota? Ne. Tak v tom případě dám radostně glamour. Tak glamour. Prý se to nečte takhle francouzsky. Teď mi to někdo někam psal, že to je glamour. Jo. To je divný. A tak já nejsem ve Francii. Ne, musíš jít tam na druhou tu. Ono se to načítá, ale nechce se to načíst. Tak. No. Ten web by the way nic moc teda, ale. Tyjo, teď to vidíte, Ondra. Teda, na co ti je web? Dneska to je úplně o ničem. Mně se ty nový záložky tvoje, je to děsivý. Je. Potom mi to zabere moc ramky, protože je chrom. Počkej, tohle zavřu. Tak, taky. Tak, a jdem. Tohle je hrozně hezká holka. Krásná. Já ho znám od jiného fotografa. Uh-huh. Kdo to je? Ona je, to jsou dvojčata. A to je Magda, je to ze Zlína a studuje v Praze. Magda hrozně pěkná, přirozená holka, nemusí se vůbec naličit a perfektní. Máš s sebou vždycky někoho, kdo ti líčí ty holky? Ne. Ne? Většinou líčí ne. Se sami? Uh-huh. Nebo ty je líčíš? No jasně, ušivím šaty a pak je nalíčím. Že tam není žádná ještě, že se nezeptá, že si s těma modelkama spím, to je taky taková častá otázka. Ne, to čekám, kteří, že se zeptá někdo tady. No, to je také častá otázka lidí, kteří do fotografie nevidí, tak to je nejčastější otázka. Ještě mi řekni, kam chodíš zaprvé na ty místa? Třeba tahle fotka je z Jižní Moravy z Pálavy, to jsme byli na fotovyletě na Pálavě. A to je Tereska Antošichtová. Poprvé jsme spolu fotili. Takže u nás v Beskydech je těch míst poměrně dost na focení a pokud jedu někde, kde to neznám, tak musíme s modelkou to někde něco vymyslet. Ale toto jsou věci, které já znám, ty místa, to je u nás. Jakože napřed se tam dostaneš sám nějak, nebo když... Už to vím, že to tam je, takže prostě vyloženě jdeme na jisto, jo. No. Já třeba pokaždé, když jdu fotit s nějakou holkou, tak nejradši to nechávám úplně jako volnoběžně. To já moc nemám rád. Že? Já jsem si to myslel podle toho, jaký máš fotky. No, já potřebuji vidět a už v hlavě si promyslet. Třeba tu fotku jsem měl v hlavě strašně dlouho. Mm-hmm. A mám k tomu i ten příběh na někde na Facebooku, jak co to znázorňuje. Ale neměl jsem to kde nafotit. Nikde jsem takové něco nenašel, až jsme byli v Polsku na výletě a tam byl takový rozestavěný obrovský zámek, nedodělaný, který nějaký šílenec postavil a nedodělal. Mm-hmm. A takže to se mi podařilo, že jsem to nafotil tak, co jsem chtěl nafotit. A ještě jsem měl modelku, Sandru, která byla svolná tady takhle se nechat zvětšnit. Nedokážu si představit, jak jste se tam dostali, když to není zábradlí. Asi bych tam jako nechtěl. Normálně poschodě. To bych se zbláznil strachy. Lidi, napište prosím, co tahle fotka ve vás vyvolává. Napište jednoslovně, jo? Jedno nebo maximálně dvě slova, co to jako pro vás tahle fotka, co by mohla znamenat. Kdybyste to měli jako třeba dát nějaký název. A nebo nějakou vnitřní myšlenku, něco, co to pro vás znamená. Já jsem totiž četl u tebe na Facebooku, co jak jsi to popsal ty.
ale zajímá mě, jak to jako působí černá díra. Díru v zadku, Fibonacci, dobrá práce. Leba. Leba. To je naše leba. Hloubku. Pojďte, střílejte, vole. Trilobit, strach, počátek. Jak řeší Jirka v exteriérech, obecně mimo jeho ateliér, světla? Světelný park v téhle věci, třeba u téhle fotky. Já nesnaším ateliér, takže já žádný nemám. Jak řeším světla? Tady tohle bylo úplně úžasné, protože tam do toho vyloženě nesvítilo nějak světlo, jenom tady osvícilo ty kontury těch schodů, takže tady to bylo úplně perfektní. Tam byly asi okna, ne? Normálně. Tam žádné okna nebyly. To nebyly okna? Ne, to je úplně rozestavěná, to byla holostavba. Jo, takhle! Ale fakt jako dobrý zámek. Byly čtyři věžičky, fakt obrovský zámek, jo, to mega, mega věc, no. A už to je dostavěný? Ne, to tak zůstalo tam. Takže by to tam mohli vyfotit znovu. Mm-hmm. Mě by třeba bavilo, kdyby těch ženských tam leželo takhle 150 až dolů. Jo, tak bym autobuse. Nebo to naklonovat. Ne, ta fotka je úplně super, mě právě to mě úplně dostalo, když jsem to viděl poprvé. Ještě mě zajímá bolest. Bolest, zajímavý. Gandalf, když ho rozsekal Saruman u něho ve věži. Úzkost, začátek tajemná, nekonečno, plod v nekonečnu. To je beznaděj. Taková lasturie nějakého... Křehkost tam moc nevidím. Takže, takže nesvítíš? Ptá se Lukáš. Málo svítím, strašně málo svítím. Jedině když potřebuji přesvítit slunko, když jsme na té lebě, tak tam si nemůžeš moc ten čas vybírat, takže když fotíme v poledne, tak se to snažím přerazit, ale mám rád přirozené světlo. Patrik píše, nevím proč, ale přijde mi na té fotce přijde mi na té fotce doděla v PS. Nějak mi nesedí světla, ale chápu, že to tak není. Tak samozřejmě nějaké barvy jsou tam dodělávané, ty schody nebyly modré, nebo tonování tam je změněné, ale ta fotka je přesně tak, jak je udělána. Žádná montáž tam není. Nelly Korbelová píše křehkost, to je hezky. Vyčerpání na schody. Vyčerpání na schodek. Hodně drinku. Je to luxus, dal bych to na zeď v Brugách. Tak jo, tak jdem dál. Každopádně je to hustý. Mě to barvama mi to strašně připomnělo Dan Hecho, znáš? A on to dělá hodně došel. Hodně, no. Když jsem bráchovi ukazoval tvoje fotky, tak se ptali, jestli přijedeš z Ruska. Protože... děláš hodně podobný, jakože i tonalitu, i to, jak máš ty modelky, i ty záběry, tak je to hodně východní. Jo, a my to zbrachu... Tak jako Pražáci si myslí, že bezkvěli jsou na Ukrajině, takže to... My to zbrachu máme strašně rádi, tak ty východní fotky. Jo, jako Kareva dělá úžasné takové věci, že ty jsou luxus, no. To je zrovna ta Magda zase. Jo. Jak vymýšlíš ty barvy? Vidíš to už jako hned, anebo musíš nad tím elaborovat prostě hodiny a hodiny, dokud ti nevyleze něco z toho dobrýho? Jak někdy, jak to jde, jo, ale když se snažím, když ta fotka má vyjadřovat nějaký strach nebo něco, tak to musí být do studených tónů. Když to má být něco jemného, něžného, tak samozřejmě do nějakých teplých tónů, jo, ale to je asi takový ten základ, jo, že prostě... No, spíš mě zajímalo, jestli třeba tu holku oblečeš do těch hader, který mají určitý barvy. Už protože víš, co jako budeš tvořit, jestli o tom si myslíš takhle dopředu. Polka donese kufr a začne vybírat. Tam jako není na tom, co moc zase vymýšlet, jo. No já jsem z toho právě měl úplně pocit, že ty to máš jako vymýšlený do detailu, že přesně víš, co jdeš fotit, jak to uděláš, jaký hadry, jaký bude světlo, na jakým to bude místě, z jakého úhlu to bude. Když jsme třeba na fotoviletě a vím přesně tu lokaci, kdy budeme fotit, tak vím, co chci. Samozřejmě nevím třeba, co ta konkrétně ta modelka má sebou za věci, začneme vybírat, jak by to šlo k sobě a vyberem, fotíme, že jo. Tady si u té fotky pamatuju, že mi to kdysi strašně hejtovali, že ono strašně blbě drží, že jako samuraj nikdy by takhle ten meč nedržel, což jsem samozřejmě nevěděl, ale mě se ta fotka i tak líbí prostě. Když už jsi mluvil dvakrát o těch fotovýletech, nechceš lidem to nějak přiblížit, co to vlastně je? Můžu, no. Tak to, počkej, já tě zvětším, ať se na to ne, radši ne. A teď jim to můžeš všechno říct. Takže my s kolegou, doufám, že se Mara dívá, takže Marka zdravím,
Děláme fotovýlety, do různých lokací. Teďka nejvíc nás baví asi Polská Léba, což asi tady jako představovat nebudu, to by bylo trapné, protože Polskou Lébu zná každý. Já jsem neznal. No, tak na Nikon, že? A děláme fotovýlety, to znamená, že s kolegou, který fotí taky, vždycky nabereme vizážistku, nějaké modelky a jedeme někam fotit. Takže loni jsme byli dvakrát v Tatrách, dvakrát na Lébě a jednou na Jižní Moravě. Letos v květnu pořádáme zase fotovýlet na Lébu. Už to máme pěkně obsazený, takže se strašně těšíme. Máme tam krásné holky teďka, fakt úplně. Že to máte obsazený, znamená, že jako vy vyhlásíte, že máme třeba 6 míst v autě nebo něco takového? No, 6 míst. My vložením víme, co chceme, že? Ty modelky nebo 5 modelek, nějakou vizážistku. To je až takhle velký. No, 11, teď nás jede 9. Vědomitě, no. Takže jako, mě to je to zajímavé, nebo hlavně poznáš nové lidi, poznáš nové lokace, je to fajn. Jako. No, nikdy bys u nás nenafotil něco takového, třeba na poušti, jak na Lébě, nebo umře, takhle. Co to stojí? Co to stojí, tak to máme už, protože už to víme, jak to funguje, tak já nevím, kolik to vychází. Teďka to vycházelo, myslím, že Bajoko 7 nějak. Nějak tak to bylo. To je málo. Málo. No, jako tak my na tom nejdeme na vývar, my nedáme workshop, že jo. A to funguje tak, že vlastně je tam teda 9, je tam 5 modelek, takže každý... A se skládáme, to je jasný. Jo, jasný. I ty modelky musí přispět do díla. Budou mít fotky. Top. Co tedy za otázky? Jsou to všechno holky TFP? Jo. Tady tohle stojí. Jo. A Mamánek píše, mně se Jirka líbí, ty vole, rally, pěkný ženský, tomu se říká inspirace. Díky. Práce. Honzo, nemáš možnost přidat i méně kvalitní stream? Začalo se mi video říkat, hej, nemůžu, sorry, abych musel na tom Twitchi zapnout partnera, a to tam jsou s tím vojeby potom, takže asi ne, ale můžeš se podívat na záznam, bude od zítřka. My se nebudeme hýbat. Od zítřka bude na YouTube. Čili, nehybej se, nebudeš se sekat. Jo, a proč se dívá? Kdo? Asi Mára. Jo, Mára, tak zdravím. Jaký sklapry používáš na portréty? Jedině Sigma Art. Sigma Art, všechny? Nejlepší, jo. Všechny, co existují, máš? Ne, mám jenom 35 a 85. 50 nemáš? Ne. Ty nefotíš s 50? Mm-mm. Tak to už jsi druhý člověk na světě, který ho znám. Mhm. A jsem spokojený. Takže máš jenom 2? Jo, všechno jsem prodal. Ještě mám nějaké širokáče, ale to mám na 7Dčku, třeba na nějaké přírody, ale všechno jsem to dal pryč. No, prostě vystačím. Jo. Ještě byla AK-20, to je takové mega široké, to je pěkný, ale zatím to neřeším. Ty fotky jsou moc hezký. Dej tam 2.18, to je staré. 2.18? Vidíš ten web prostě ne. Ne, já nemůžu se vrátit zpátky, nemůžu tady nic, musím se... Hlavně to nekritizuj. Stalo to moc peněz? Ne. Bylo to zadarmo? No, to ne, ale... Máš pocit, že se máš ještě kam zlepšovat? Já myslím, že fotografie je učení celý život. Toto je třeba taky z fotovýletu v Tatrách, to je Tereska. To je Tereska, to byla jedna z prvních modelek, které vůbec se mnou šly fotit. Já jsem dal požadavek na TFP, jsem tenkrát vůbec nevěděl, co to je. Tak jsem na Facebooku dal požadavek a ona se mi přihlásila. Do dneška nevím proč, že si se jí zželelo mě. Jo. Ale fotili jsme spolu moc krát a vždycky z toho vyšly, si myslím, že docela dobré fotky, takže to je ta reska. V tom roce 2018 já mám pocit, že jsi trochu změnil způsob, jak upravuješ fotky. Fakt? Dokážeš mi to trochu popsat, jak to děláš? Myslím si, že jsem trošku ubral na těch barvách, jsem je zdal, ne? Já mám taky pocit, no. To je takový ten přirozený vývoj, když začneš něco, tak se to snažíš jako... dělat jako takové líbivé, hodně takové sité, že já potom ubíráš a jo, jako no. No a zkus mi říct z technického hlediska, když nafotíš fotky na focení, tak potom vezmeš kartu, stačíš to do čtečky, hodíš to do komplu a co se děje potom u tebe dál? Jakože jaký používáš programy a jaký postupy? Ahoj, to je modelka. Tak samozřejmě první je základní výběr, že zmažu neostré fotky, pak to hodím do Lightroomu. Mm-hmm. Udělám si nějaký hrubý výběr fotek, které se mi líbí, z toho hrubého výběru udělám menší výběr
a z toho menšího výběru udám nejmenší výběr. Konzultuješ to třeba s těma modelkama? Většinou ne. Necháš to jenom čistě na svých no, očích? No, jako si myslím, že v toto mám celkem jako cit, že jsme schopni, že vyberu stejnou fotku, kterou by vybrala ona, jo. Ale někdy mám i modelky, s kterýma to konzultuju, které... Tak. Tam, kde ti záleží, aby si s nima mohl fotit znovu ještě? Ne, zprávě s těma, které už dobře znám a vím, že to můžu poslat, protože já náhledy jinak neposílám, nemám to rád, tyto věci, takže... Ale většinou si vybírám sám jako ty fotky, že si myslím, že dokážu odhadnout. Jo. No a když už teda potom máš vybranou tu nejmenší skupinu fotek, které jsou fakt top... Tak se do toho pustím. A jedeš, uděláš maximum úprav v Lightroomu a doretušuješ to ve Photoshopu? Nedělám v Lightroomu skoro vůbec nic. Mm-hmm. Já to jenom vlastně tam základní, úplně základní věci a ty to převedu a pak to vlastně všechno dělám v Photoshopu. Jo. Samozřejmě tam nějaký to workflow. Takže tam, stará škola. A jaká je nová? Já nevím, většina lidí to dělá, takže ty fotky, protože oni říkají, že v RAVu máš tolik informací, já že je lepší no. V tom Lightroomu si ty barvy jako posunout tam, kam potřebuješ v tom Photoshopu. Barvy dělám až naposledy úplně. Fakt? Jasně. Já třeba to mám úplně naopak, že já napřed udělám barvy. Úplně poslední věc. To je hustý. To je na doostření ještě. Ale, no, barvy až poslední věc. Takže stará škola asi. Tak víš, že je to k mému věku. To bys nebudeš žil z depresi. Kdo tě naučil, jak ty holky pozovat? Nebo co je správně? To si myslím, že pořád ještě mám úplně nedoladěné. Že to ještě je takové, no naučit, tak tam zase není toho moc, co jako řešit. Ale tam si myslím, že bych tam měl ještě si to trošku víc jako poladit. Mm-hmm. Že to ještě nemám úplně vychytané. Tak ty základní věci poznám a některé ty holky samozřejmě ví, jak mají pózovat, jak to chci, ale nějaké takové ty hodně kreativní pózy, to ještě chci doladit. Jo. Takové ty fakt vyloženě kreativní jo. Pózy. Ale jakože na první pohled z těch tvojich fotek je hrozně jako poznat, že máš cit pro to, který moment je ten správný. Jo, že mám podobné cítění na to, že se mi líbí to, co jsi vybrala. To se mi moc často jako nestává. Jo. Vždycky mám pocit, že to je těsně vedle. A tohle mám pocit, že je jako úplně super. To je dobře. Zajímavý. Ty si to chceš vyžehlit s tím kanonem, že? Mně to je úplně opadlo nějaký kanon, ale... Je ten pes? Šel spát do tvých bund. Buď, Bobiku. Trhej. No. Akorát mám problém na pár tvých fotkách, že ti padá horizont. Ale to je prostě můj problém. Padá horizont? Třeba tady. Mm-mm. No tak já vím, ty si budeš mluvit na to, že ta lávka je křivá, ale... Ježimaria, ty sloupy jsou křivé jak paragraf, jak tady poznáš horizont. Dobře, tak třeba tady. V tom kopci? Vždyť všechny ty stromy rostou na křivo. Však oni jsou na křivo. To je leba. Jsou uschlé staré na dobře, křivo. Dobře, tak sklidně se vymlouvej, to je v pohodě. Není, co se vymlouvá. Okay. Třeba tohle, mě by hrozně zajímalo, jak tohle je postprodukčně udělaný. Děláš workshopy? Nedělám workshopy. Proč ne? Protože si myslím, že bych asi tím lidem nedokázal vysvětlit, jak to dělám. Víš, jakože já vlastně všechno dělám pocitově. Já nedělám, že bych přesně... Prostě jak to cítím, tak to udělám. A asi nejsem úplně jistý, jestli bych dokázal těm lidem předat ty informace, jak by potřebovali oni asi. Jak jsem to dělal, tak já jsem to vymyšlené, to taky bylo focení takové zajímavé, byli jsme domluveni, já jsem dovezl krejkl pivo, domluvili jsme se na nějaký den, kdy to budeme fotit a zrovna, když jsem přijel, tak to sklízeli, takže my jsme tady fotili, oni vedle už to sklízeli, takže když jsme přijeli na další den, tak už jsme měli smůlu, to bylo také za 5 minut 12. Si jo. To je Leba, Nikča, Míša, si ještě pamatuju jména, vidíš, na to, jak si nepamatuju. To je taky dobré, to je taky zajímavá fotka, protože to jsou fotky, které jsou dělané v říjnu. U nás je pole slunečnicové, které kvete na konci září a v říjnu. Takže všude jinde jsou slunečnice na jaře, u nás na podzim. To je hodně hustý. To byla zajímavá fotka. Sorry, ale já jsem chtěl říct, že na většině fotek to stejně vypadá, že používáš nějaký doblesk. Ne, to jsou všechno přirozené světlo. To jsme fotili při kopě. Fakt, my jsme byli domluveni, kvetli zrovna magnolie. Říkáme, dobře, jdeme fotit magnolie. S modelkou jsme byli domluveni. 2 dny předtím ještě mi potvrdila, že magnolie jsou. Přijeli jsme, magnolie nebyly.
Tak říkám, co budeme dělat, tak jsme jeli autem a tam kvetla nějaká třešeň v tom, v příkopě, tak jsme šli do příkopy, no. Fotit. A tak ono ve skutečnosti asi jedno, kde to fotíš, když nakonec ten výsledek je takový, tak je to dobrý. To vypadá, že strašně moc cestuješ, je to pravda? Ne, to je u nás. Tohle je u nás? No, jako v horizontu 50 km. To je přehrada. Toto byl třeba nápad té modelky, protože ona tam bydlí a strašně ráda na tu přehradu chodí se opalovat a oni tam mají půjčovnu loděk a bylo to úplně úžasné focení, strašně jsme si to užili. Myslím, že si to užili ti rybáři, co tam, jako fakt, co tam byli, protože ona se často převlíkala a oni nevnitovali. Byl s tebou ještě někdo další? Ne. Takže jsi musel padlovat? Ne, ta je motorová. To je motorová, jo, tak vy jste takovýhle. Točil volantem. Nebo motorová, pozor, to je na elektriku, takhle, aby to bylo na elektriku, takže to bylo takhle v pohodě. To je moc hezký místo, je to dobrý. Jo, jo, to právě toto třeba vybrala ta modelka, jo, to je někde tady za Olomoucí. Fakt? Mm-hmm. To není úplně tady. Olomoucí daleko. Jo, od tady má? Mm. Tak od tady má asi všecko daleko, ne? Hele, bracha se ještě ptá, jestli tam to bylo Lom Rudice. To je to nad Brnem. Je to nad Brnem. Já teďka nevím, co to, jak se to jmenovalo, ale... Kolik kilometrů nad Brnem cca? Kousek. Jo, tak nevím. Musel bych to vidět na nějaké fotce a pak bych to ukázal asi identifikovat, ale to už si nepamatuju. To bylo totiž takhle, my jsme jeli fotit. Dostal jsem echo, že u Brna je vypuštěna přehrada, což jsem měl koncept, který jsem chtěl nafotit, prostě vyprahlou přehradu. Mm-hmm. Přijeli jsme tam, už byla vypuštěna, tak jsme hledali, co by jsme, jakože... Záložní plán byl. Mm-hmm. Pivo, mák. Je to hustý. Jiří, jsi ženatý? Nejsem. Jsem šťastný single. Šťastný single. A jak to máš s modelkama? Dobře. Jak to myslíš? Konkretizuj. Vyjadřuji se přesně. Jako jestli třeba někdy fotíte u tebe doma? Mně se nefotí. U tebe se nefotí, vlastně ty představuješ. Co? Jsem si vzpomněl, že někdo psal o tom, že představuješ ten barák. Tak jsem si představil, že to je ruina jak ten zámek. Tak že by to ne, nešlo. To není. No já, mě to je jako v pohodě. Ne, s modelkama to mám v pohodě, no. Já jsem měl vždycky, jako musím říct, že jsem měl štěstí na modelky, jo. Že třeba i když to bylo TFPčka, tak prostě vždycky platilo to, co jsme se domluvili. Trtivé většině samozřejmě někdy jsem odřekl focení a že se něco stalo někdy ona, ale bylo to dostatečně dopředu, že jsem měl, neměl jsem nějaké prekérky, že bych se domluvil, přijel bych na místo modelka nikdy, jo. To se ti nikdy nestalo? Ne, mě se to nikdy nestalo. Tak to jsem ještě málo focení. Ne, já jsem mám prostě kvalitní modelky, víš? Ale stalo se mi jednou, to se mi stalo, že jsem byl domluvený na focení a dopoledne mi volala modelka, že nemůže přijít, že jí přítel schoval klíče, že nechce, aby fotila. Tak měl přijet s ňou? Ty nemám rád, že u focení. Že jo, já taky ne. Ne, to neseká to dobrotu. No, když se na něho podíváš na ten trávený obličej a to... Ne, vůbec. Máš radši, když jdeš fotit a je tam jakože víc lidí, kteří na tom spolupracujou, že tam je třeba vizážist? Jo, určitě spíš jako, když, sorry, jsem tě přemýšlel, povídej. Ne, já už jsem si zvykl. Já jsem chtěl to, co víš, co jsem chtěl, někdo další, kdo se stará o hadry, někdo, kdo pomáhá prostě nosit techniku. A nebo... Což 90% není, ale mám to rád. Jo? Mm-hmm. Ale přítel ti vadí? Přítel je tam zbytečný úplně a ta holka je strašně křičovitá, protože má strach, aby neudělala něco špatně, aby doma neměli ticho domácnost. O to jde, jinak mi nejde o to, že tam mi by nevadil, kdyby tam byl, ale vadí mi to, že ta holka potom není uvolněná, je křičovitá, není to dobré. Jde to vidět na fotkách, když ta holka není uvolněná. Souhlas, mám stejnou zkušenost. Ještě mě zajímá, ty fotky, na které jsme se dívali s těma holkama, tak to jsou většinou TFPčka, že jo, nebo to je z těch fotovýletů a tak. Děláš i nějaké zakázky? Dělal jsem, ještě občas dělám, fotím pro jednu firmu, která vyrábí luxusní košile, tak tam jsem tam realizoval trošku. Jak na tebe přijdou? No, ten ředitel vyloženě hledal a nějak přes někoho to bylo, teď už nevím, jestli to bylo přes někoho, ale oslovil mě, fotky se mu líbily, tak mi do toho šli a fotili jsme, no. Což je, a je to, víš, jako je to fashion, jo, což třeba jsou asi i nezákonitosti, než třeba fotíš glamour a takové věci, tak si myslím, že
taky jsem se v tom tápal ze začátku, že jsem nevěděl, jak se to fotí takhle, aby, co má vyniknout a tady ty věci, ale celkem to šlo. Když se v tomhle potřebuješ vzdělávat, tak kam chodíš se vzdělávat? Jakože jak zjistíš, jak se má fotit fashion? Tak podívám se, zadám si do Google, striče Google, podívám se na nějaké fotky nějakých buď firm, které to vyrábí, jaké mají nějaké portfolio a asi takhle, no. Ale tak tam je jasné, že tam jde o ten produkt, že jo, ten musí vyniknout ten produkt a pak to někde, třeba skvělé to focení, když jsem byl s tou firmou v Itálii, ve Florencii, tak jsme měli tam toho modela, protože oni vyrábí drtivé většině pánské věci, jako pošilé obleky. A tam jsme fotili a to bylo nádherné, ty města jsou tam kouzelné a do toho to tak krásně zapadalo, protože ta Itálie je taková jako meka oblečení, že si myslím, že módy takhle, takže tam to bylo hrozně fajn. Dáme pauzičku? Můžem. Dáme pauzičku, já si potřebuji vyčurat. Tady pás. Si někdo chrápe. Tady. Tak jo, tak já to tady poklikám, tak. Hodím tam zase nějaký časovač, nekonečnej. A to už bude naše... Ty bylo to už 10 hodin, jo? Jo, jo, to už bude, ta poslední část, která přijde, tak už bude jen taková jako rychlovka. Zjistíme, co lidi zajímá a odpovíš na to a potom už ti klidně propustím, pokud bys totiž ráno stál. Ne, pohodě, já jsem totiž čekal, že to bude strašně nekonečné, ale to fakt celkem utíká. Že jo, utíká to lidi, za chvilku jsme zpátky, za 6 minut a 7 vteřin.
Ještě jednou. Hele, já se podívám teď do chatu, na co se ty lidi ptají tady, jo? Možná nic. Ne, ptají se, dostáváš někdy nějaký bonusy za focení, což bylo asi k tomu, jestli třeba ti někdo nechá kalhotky. Jo, mám doma, no víš, já s tím můžu udělat výstavu, no. Mě to ale štve, jako, protože ty dotyčné si proto nejedou a já co já s tím mám dělat, já v tom chodit nebudu bodičku, že jo, třeba. Ale to se stává běžně, ne, že holky v autě nechají. Fakt, a prostě. Vždycky říkám, vemte si to, vemte si to. Jo, já mám všechno, přijdu domů, kalhotky tam jsou. Pojď tady, pojď sem, pojď čičo, šup. Pojď. To je modelka. No. Portréty fotíš na full frame nebo APS-C? No to full frame, samozřejmě. A stalo se ti někdy, že přítel trval na tom, že tam, ne, že tam bude, nebo modelka přímo dostala zákaz? Já jsem měl to štěstí, že tam snad nikdy přítel žádný nebyl u toho focení. Ne, nikdy. A tak ty máš to štěstí, že to nefotíš na zakázku, takže kdyby náhodou, tak bys řekl, že sorry, ale do toho nejdem. Ty, kdyby to bylo na zakázku, tak je mi to úplně jedno. Tam jde o něco jiného než... Tam, to je biznis. Tam asi je třeba 10 partnerů, to mi je úplně jedno, ale když to fotím pro sebe, tak jo. Hele, a Pavel se ještě ptá, jestli jsi neskoušel někdy spojit focení pěkných aut a pěkných holek dohromady. Fotil jsem nedávno promo fotky pro jedno rally SC, kde byly modelky, rally auto a jo. A šlo ti to? Víš, bylo to takové málo fotogenické místo, jo. To se vlastně fotilo před továrnou nebo před servisní halou. Zkoušel jsem tam něco ještě vymastit z dymovnici, ale jako... Hej, dymovnice jsou strašný. My jsme používali jedno a bouchla. Ne. Těsně po odhozu. Jakože v ruce by to bouchlo? Ne, my jsme to dělali tak, že jsme to házeli jako do dálky, protože já jsem měl široký sklo. Dymovnice? Dymovnice. A to byla nějaký vadný kus a to byla se mnou jedna holka. A hodila to a těsně potom, co to hodila, tak to jeblo. Ne. Úplně brutálním způsobem. Tyvo, tak to už nefotím. Jako dymovnice, hej, víš co, vždycky jsem to, fakt jak to tak třeba roztočí. Ahoj, prý nemá ráda cizí lidi, va. Že jo, no. Ona ví, že ona ví, kam se zavrtat, no počkej. Zapozuj, co chceš. Dobrý. No, víš, tak fajn. No a co chtěl říct, já jsem ti úplně přestal poslouchat. No ne, že mám strach teďka, ty jo. No jasně, to já taky, od té doby jsem nefotil s dymovnicema. Ty vole. Přišel o ruku třeba holka. Ne, víš co, mi to přijde, jako na fotkách je to strašně pěkné, když je dymovnice a portrét dohromady, ale z technického hlediska to dobře udělat je strašný problém. Vždycky mi do toho začne ten kouř, aby byl v tom nejlepším, když nejvíc vlastně dělá ten kouř. Tak co chceš? Ještě víc otevř, ona skočí dolů. To jo, ty chceš dolů, tak řeknu, ne? Tak je to strašný problém, aby to vypadalo dobře, vždycky mě ten dym do toho začne lézt, do toho portrétu, aby to... Myslel jsem si, že to je jednodušší, jako s dymovnicí nějaký port. Bylo to těžké. Já jsem si objednal teď 7 dymovnic, nějakých malinkých, které mají vydržet jakože fučet 2 minuty. Jo, jsem taky vyzkoušel. A říkal jsem si, že to bylo jako dobrý, že když jich je 7, protože jedna stála jenom 25 korun, tak od toho nic moc jako nečekám. Jo. Ale zase mě jako zajímá, když jich zapálím třeba, no, když zapálím 3 třeba, že to udá fakt jako hromadu dýmu. A co tam chceš dělat? No, fotit. Takže tam bude hromada dýmu, tak to nebudeš mít nic. No, když to je venku, tak většinou to je rychle pryč. No, když fouká vítr, když ne, tak ne. A záleží ta dymovnice, jaká je. Třeba jsem zkusil dražší dymovnice, ty mají třeba ten fér větší a hustší než prostě ty za těch 20 korun. Jo? A když je to jenom takový náznak toho dýmu, tak je to takové o ničem. Přijde. To chce si pořádně, vůčko. Třeba jak to mám na jedné té fotce, tak jako pěkně to tam fouká, jo, dobře, ale to zase taky nevydrží dlouho. Jako, když vidím nějaké fakt pěkné fotky na internetu, tak je to s tím portrétem je to těžké vychytat, aby to bylo všechno optimální. No totiž to, já chci dosáhnout toho, že jako svítí ostrý sluníčko a zároveň to vypadá, že je mlha. Protože moc často se do tohohle počasí jako nedostane, že mlha do toho ještě jde hodně moc. Tak to moc jde, to jako, abys to měl jako pozadí, myslíš, a do toho ti šly paprsky. Přesně. No vidíš, tak to jo, to je jednoduché. No, tak to, no, tak to jo, tak to je bez problém. Jsou někde vidět ty fotky, pro koho si to fotil, jestli to není tajný? Já nevím, jestli se může tady dávat reklama. Může, proč by nemohla? Janek.cz? Nebo bezkonfekce.cz? Hra, Honzo se ještě ptá, jestli máš nějaké zkušenosti s dymovnicema, co nesmrdí, jak týden zapomenutá zdechlá kočka, nějak jsem měl na to smůlu. Já teda nevím, jak smrdí zdechlá kočka, ale smrdí jak svině. Strašně. Chce jí ven? Já nevím, co chce, tady si z něčeho hrát. Jenže to jako nebude fungovat, to je možná hrozný bordel.
No, takže smrdí, jo? Smrdí všechny. Teda ty dimonice. Modelky. Ne, co je víc, vizuál modelky nebo technický zvládnutí fotky? Vizuál modelky, já nevím, co si pod tím on představuje, jakože jako, si pěkná modelka. Já taky netuším, co si pod tím představuje. Nevím, já si myslím, že tam musí být všechno tak nějak v hromadě, aby to bylo, aby to fungovalo, ale to nemůžu říct, když není pěkná modelka, to se neříká, že každá ženská je pěkná nějak, že jo. No ne, každá je fotogenická. No, tak když tak se tomu dá pomoct třeba. Se fotí zezadu a tak. Jsem taky malým řekl něco, co jsem neudělal. Ne, taky se si dávám pozor, jo. Kdyby jsi měl vybrat, jestli budeš mít úplně na hovno foťák, anebo budeš úplně v místě, který je úplně na hovno, tak co by si, co je horší? To jsou dvě úplně rozdílné věci. Kdyby se mě zeptal, jestli na hovno foťák lepší objektiv, tak bych ukázal na hovno foťák a dobré místo. Uh-huh. A nebo super anebo foťák a na hovno místo. Z čeho tak radši asi foťák na hovno, protože z toho vytáhnul jako něco. Jo? Mm. Takže to je správa. Pokud budou dobré světelné podmínky, tak to je dobrá zpráva pro vás všechny, co máte ty levné zrcadlovky a stěžujete si. Nikonu. Co tam máš ještě dál? Au! Soboj! Tak jsem tu zůstal sám. Já tady zatím přečtu nějaké zprávy. Mohl aspoň zaspívat nějakou písničku nebo něco. Jako. Cože? Mohl zaspívat nějakou písničku. Máš tady kytare, zabrnká. Umíš hrát? Já ne, já na nervy. Na triangle umím dobře. Fakt, ale. Jakože jak moc dobře? Skvěle. Protože víš, že musíš vystihnout ten moment. No, jsi takový ten, co jako bimne jenom v ten správný no, moment. No, ale ten, jak to bimne špatně, tak celá písnička je špatná. Já mám rád ty trianglisty, co hrasou ve funku. Ty, co to pouští a chytají a dělají různý tóny a tak, jakože různý rytmy. Aha. Tak to jsem tak to si nás neučili. To jsem si právě úplně myslel, ne? Že jsi chtěl perkusionista. Konečně ho zahnal, to je ta. Ne, nebo si myslíš, že Jirka zahnal mě? Konečně ho zahnal. Ještě tu jsem. Já jenom chci říct, že všechny moje otázky, co jsem měl nachystané, tak jsme tak nějak jako projeli. Sice na přeskáčku, ale projeli. Takže teď je poslední šance pro vás, pokud máte nějaký dotazy, nebo pokud chcete se k něčemu vyjádřit, nebo něco napsat, k čemu my se vyjádříme, tak teď máte tu jedinečnou příležitost předtím, než Jirka pojede dalších 150 km. Než se odjebu. A už to lítá. Michal píše, jestli používáš odrazku. Ne, nesnaším odrazku. Proč? Protože je to strašné. Proč? Ne. Odrazku jsem použil naposledy na loni na Lébě. To je taky taková vtipná historka. Přijeli jsme na lokaci 12 hodin poledne. Zapnu světlo, udám 3 cvaky a světlo se vyplo. Jo. Co chceš dělat? Nešlo zapnout, hotovo. Mm-hmm. A teď si v tom tranzu, že prostě máš zničený den, že nebudeš mít fotky, a přijde za tebou modelka a řekne ti: a nemáš nějaký šrubovák, že bys to spravil? Ty vole, to se ti začne vřít krev. Strašné. Takže odrazku jsem použil jako z donucení, nemám ji rád. No. Šrubovák máš? Nemám. A proč si se vůbec takovýhle modelky? Já rád trávím čas s chytrýma lidma. To na fotce nejde vidět. Doufám, že se ta holka nedívá a že jí to ty není líto. Ale on dělá vysokou školu. Dělá vysokou školu, tak no, to bude chytrá. No, jdem dobře. Máš taky vysokou školu? Nemám vysokou školu. Jak to? To je jako základ? No já nevím. Když si děláš z někoho srandu, tak bys měl být na jeho úrovni. Ne, můžeš být pod. Smát se nahoru. Jirko, šla by Zuzka T na TFP i s amatérskými fotografy nebo fotí převážně s profesionály? Kde je Zuzka T? Jako Zuzek znám strašně moc, ale... T. Specifikuju. Trnovcov. Jo,
No Zuzka, dá se říct, že ona to dělá profi, takže ona si asi fotografie vybírá, že jo? Takže to bude... je taky holčina u nás, jako, že jo. TFP jako... TFP půjde, ale asi si samozřejmě vybere podle portfolia, že jo? TFP si... peníze. Kdy uděláš nějaký pěkný zimní fotky z Lysé hory? Ty tvoje expedice na Lysou jsou epický, už tomu chybí jenom nějaká pěkná baba. No to protože z Lysé hory dělám fotky na mobil, tak asi žádné. Nějakou koncepci jsem tam měl, měl jsem perfektní nápad, ale jako zhořelo to, že jsem nedokázal zehnat tu správnou modelku, kterou bych potřeboval. Což je, jako bylo to hodně velké specifikum, nemůže to dělat každá modelka, musí to být. Jakou bys potřeboval? To nemůžu říct, to už by pak někdo udělal. Musela být hodně sportovně založená. Ale specificky. Myslíš, ty si myslíš, že se teď někdo dívá, kdo ti ukradne tvůj nápad, třeba, pokud na Lysou horu a vyfotí tam přesně tu modelku, co chceš ty. Jo, no. Já nemám rád tajnosti. Ne. Já strašně. Fakt. No. Co vyjadřovala ta fotka na těch schodech? Byla to jakýmsi způsobem cesta do pekla. Cesta do pekla, kterou každý z nás, jakýmsi způsobem si myslím, že každý z nás má, nebo jde. Záleží na nás, jak daleko od toho pekla jsme. Připadá ti, že jsme na cestě do pekla? No, celý svět určitě. To není moc příjemné, že? A když se podíváš, jak ten svět k čemu spěje, tak to jakože máš pocit, že k čemu spěje? K zániku. Podle všeho. Dej jeden příklad. Odpadky. Já nejsem žádný ekologický aktivista, vůbec ne, v žádném případě, ale teď jsem nedávno viděl dokument, jak obrovské plochy v moři jsou odpadky a to je neskutečné. Co to je? A máš řešení? Já? Tak jestli ti třeba něco napadá, když jsi na to díval, že jsi říkal, tyjo, měli bychom... pozbírat, jo. A kam to dáme? Musí se vymyslet způsob, myslím, že už funguje nějaký, jak dokázou rozpustit ty plasty bez nějakého. Nevím, ne, to mi jenom napadla jedna věc. Já si myslím, že lidi jsou strašně nepoučitelní a my se zničíme sami, takže je to jedno, jestli bude válka nebo něco. Strašně působí. Takže ještě je třeba si užívat života, dokud to jde, no. Tady Kačka Šindelková se tě ptá, jestli máš nějaký vysněný místo na focení. Vysněný místo na focení... Když jsem fotil rally, tak to byl skok do Brodu. Rally už nefotím. Vysněné místo, strašně se mi líbí nějaké místa na focení. Co se mi líbilo? No, nějaká těžká exotika, nějaká Čína, Vietnam, tady tyto věci, tyto lokace. No. Fotil jsi strašně... nějakou Asiatku někdy? Jedna, no. A je to dobrý? Je to úplně normální. Jakože uměla česky asi? No, uměla česky, jo. Tak to nebyla pravá Asiatka. Proč? Mohla být vlastně. Já jsem si říkal, kolik je hodin, že jste se spolu dorozumívali, víš? Ale ona byla dobrá, ona moc nefotila. A jeli jsme v autě, ona asi měla podle mě signál ze segrou, jestli je v pořádku, jestli nenasedla k nějakému uchylákovi, tak byla... Tak jsem neviděl, jsi říkal, určitě mi tam pomlouvá, jo. Tam... Neviděl jsem, no. Ukažte mi modelku, co dotáhnete na nějakou horu a zatleskám vám. Ještě jednou? Ukažte mi modelku, kterou dotáhnete na nějakou horu a zatleskám vám. Ale jo, tak záleží, co chceš, jo. Všechno jde, je to vždycky o tom, jaký máš projekt, jakou vybereš modelku. A samozřejmě, když budeš tahat modelku na hory, tak si nevezmeš nějakou barbínu, co má nechty a takhle, jo. Třeba nějak, buď to sportovní fotky uděláš, nebo uděláš nějaké zajímavé fotky. Jo. Máš v hlavě už nějaký koncept třeba nějakého dalšího focení, jakože na co se těšíš? No, těším se na Lebu samozřejmě. Sice může se stát, že to je obehrané, že to je pořád okola ta poušť, ale nás to hrozně baví, líbí se mi to. Na to se těším. Těším se na jaro, zase jak bude všechno kvést a bude to super. Máme něco ještě? Jo, to je spousta věcí, já jsem si zase zamýšlel. Já bych se rád vrátil k tomu Instagramu, mohl bys si, Jirko, říct tu firmu, která za tebe komentuje, lajkuje a tak dál? Instamount si myslím, že se to jmenuje nějak. Jak? Instamount. Mount? Mount. Mount? No, jako hora. Jak se píše hora? Mount, jo, Mount, jo, Instamount, dobrá práce.
Ta, říkám, toto je čerstvá věc, jo, takže vůbec nevím, jak to bude, až to skončí, jestli to vydrží, nebo to bude padat dolů, já nevím zatím. Říkám, toto je nová věc v plenkách, která teďka mi běží, a, takže nemůžu říct na to jako nějakou recenzi, kladnou jakože... nebo zápornou recenzi. Dobře, to je tady otázka, když fotíš s holkou, jak dlouho to trvá a jestli fotíš bez přestávek? Záleží, co se fotí, jestli se mění lokace, ale většinou, když je to jedna lokace, tak je to asi 2 hodiny. 2 hodiny? Tak to není tak moc. No tak co bys tam chtěl řešit? Já nevím, když tady byl Hanza Svoboda, tak říkal, že fotí třeba 6 hodin. A to jsem si říkal, že to je hrozně moc zase na mě. No co bys tam dělal? Těžký? Já právě nevím, já od té doby mám pocit, že všichni fotí tak dlouho, protože já taky fotím tak 2 hodiny, no, potom už nemůžu. Co tam chceš řešit, pokud neměníš vyloženě lokace, neměníš šaty, něco takového, tak tam za 2 hodiny není co řešit. Jako. No tak jo. No. Mně se povedlo akt na Lise. To píše Mára. To píše Mára, fotí Mára hezky. Mára to je můj kolega, se kterým jezdíme na ty fotky. To je ten, co ti má, zbývá mi vymalovat u vás? Jo, ne vymaloval, mě si udělal zeď, on je zedník, takže mě si udělal zeď. Já bych mu na to něco napsal, ale tak nemůžu, nemám tu chodbu o toho. Dám si prdel, dám si srandu. Mám APS-C, řekněte, v čem je full frame lepší? Ve všem. To je, se vůbec nedá srovnávat. Jako, tak kdybys jel ve 120, pak si koupil něco lepšího. Třeba Rapida. Ne, je to prostě dynamicky do se všechno. Vzal bys si radši APS-C od Canonu nebo full frame od Nikonu? Mně se v Nikonu prostě nelíbí ty barvy. Prostě. Jakože jdou do zelená? No, to je prostě takové. A to je všechno? Já jsem Nikonem nikdy nefotil, takže já nemůžu říct, ne, vytahuj to. Nechci to. No tak jo, no a kdyby ses nevrátit k APS-Cčku? Proč by to dělal? No a vrátil by ses? Jakože... Jak mi nedělá problém se k tomu vrátit, a třeba když jdu na dovolenou, tak si neberu pidečku, že vezmu to 7Dčku, co mám, a s tím udělám celou dovolenou úplně bez problémů. Pěknou pesku. Hezké hory. Krásná příroda. Dobrý, ne? Nesmíj se. Co to máš, co máš tam? Co? Víš, jak si připadám, jak jsme tady? No. Pamatuješ si toho čtvrtníčka s tím, jak oni tam do toho... Ty myslíš, do toho jebnou tady. Tak do toho tak čumím s tady, jo? Dělejte. Tam chrápou asi už všichni, nebo co? Ne, oni taky nemají žádné otázky, oni to jenom konzumují, ten obsah. Takže jako musíme třeba jim řekni, co budeš dělat zítra ráno v 8. Zítra ráno v 8 musím odvést otce do nemocnice, takže to nemá nic společného s focením. Ne, teďka s focením nemám prakticky nic vůbec, to ten týden. Takže jsem v pohodě. Mám nějaké, samozřejmě mám spoustu fotek, které musím udělat, které mám nafocené. A... A kolik máš třeba focení jako za rok? Když to děláš, protože mě to vždycky zajímalo, já jsem třeba mýval 150 za rok, když jsem to dělal na zakázku. Tak cca 30, jednou měsíčně třeba, tak 15. No to ne, tak třeba když je sezona, tak jednou týdně minimálně, že? Jo? Mhm. No. Kolik výletů bude letos? A ještě se Pavel ptal, jestli ty fotovýlety pořádáte i pro jiný fotografii. Dřív jsme to nedělali, měli jsme vlastně jenom jako my dva fotografové, modelka a vizáž, jednou jsme měli i kameramanku. A teďka jsme se rozhodli, protože se nám podařilo zajistit větší auto pro více lidí, že jsme se rozhodli, že bychom dali příležitost nějakým fotografům, ale nechceme to dělat jako formou workshopu, prostě nechceme dělat workshop. Mi přijde, že workshop dělá dneska úplně každý a chceme to prostě fotovýlet takový na pohodu, aby ten člověk se cítil v pohodě, aby si dělal to svoje, co chce. Mm-hmm. Pokud by potřeboval poradit, tak od toho tam jsme třeba, ale workshop ne. Jako, ano, teďka jsme dávali prostor dvěma fotografům, kteří mohli s náma jet. Takže se tam Pavel, když tak může dostat, kdyby potřeboval? No teďka už ne, teďka máme obsazený ten květnový termín s těma. A nejsme jako úplně rozhodli, jestli ještě budeme dělat zářijový, nebo bude někde jinde. Mm-hmm. Jsme si říkali tak, jako to je v plenkách, že bychom chtěli zkusit na podzim nějaké Rakousko nebo něco. Mm-hmm. Ale to je otázka. A tak ono to je celkem náročný to vymyslet, ne? A udělat, zařídit všechno?
Tak nejdůležitější je auto, nejdůležitější věc je auto zajistit, ubytování zajistit a pak už to je taková moucha, že jo? Moucha? Moucha, to musí říkat na Valašsku, jakože to je. Tak jo. Jak dlouho, Jiří, strávíš času nad fotkou u postprodukce? Strašně moc. U každé? Nebo jenom u té první z toho focení? Ne, jako třeba když dělám fakt vyloženě portréty, tak se s tím fakt jako hraju, aby to bylo všechno úplně ňuňuňu tipto, takže jako dlouho, to je těžko říct, jako jsem s tím schopný i 6 hodin strávit jenom fotku. Fakt. Že třeba dám si přestávku, pak se na to podívám za 2 hodiny, najdu tam něco, co jsem zapomněl, takhle věc. Co máš vůbec na stole za monitor? HPčko? Jo. Kalibrovaný, nebo na to taky prdíš? Úplně na to prdím. Úplně na to prdíš. Já vzhledem k tomu, že ty moje fotky mám radši trošičku jako podexponované, takové do takových těch tmavších, prostě takové ty tajemnější, připadá mi to, že to ne, já to neřeším. No, jako. Jo. To je asi dobře. Myslíš? Asi jo. Já jsem si vždycky říkal, že by to možná chtělo skalibrovat a pak jsem říkal seru na to. Já jsem si vždycky říkal, že malíři malovali jako barvy. Já nemám ani tady to ty kryty, jo, co máš tady. No to k tomu přišlo, to přišlo takhle. Tak? Jo. Jsem si, že jsi to stloukl. Dám srandu. Ale říkal jsem si vždycky, když malíři jako za starých dob malovali, tak kdo jim kalibroval barvy? Jak To bychom si tady mohli do toho bavit jako do rána. A ty nemáš moc rád technický řeči, že? Jakože moc tě nebere, jakože třeba jestli baterka od téhle firmy je lepší než ta baterka. Ne, vůbec to neřeším. To je technické věci, prostě něco mám a tím jedu. A víš třeba, jaký máš rozlišení na foťáku? Jo. Kolik? Myslím, že 24. Myslím, že 24. OK. No, tak to je extrém, 6 hodin jedna fotka, samozřejmě je to. Myslím, že takové ty hodně blízké portréty, aby to bylo tip-top, tak jako fakt se... Počkej, co to bylo s workshopem? Proč stát nedotuje fototripy pro studenty, kde mám vzít 10 až 50 tisíc na fototrip workshop, za 15 nemluvím? No, tak to je jako otázka, co chce člověk k tomu obětovat, že samozřejmě. Tak jako, jestli pojede někde na dovolenou nebo na workshop, že? Jsem na dovolené nebyl snad... To je úplně, už ani nevím tak dlouho, že jsem, to jsem teď ještě neměl ani fousy snad tenkrát. Kolik fotek dostane modelka z focení? 3. 3? 3. Tak to je 18 hodin práce. Plus to focení. Ne, jako neber to tak, že tě to prostě ta fotka netrvá jedna tolik. Je to extrém, řekl jsem pak jako extrém. Kdybys potřeboval tu fotku vysílat rychle, jak dlouho by ti to trvalo? Já jsem puntičkář, takže to nejde. Ty jsi puntičkář? V tomhle jo, no. Uklízíš rád? Ne, mám bordel doma. Tak co zase nejsi takový puntičkář? Jsem puntičkář na věci, na focení a tady tyto věci. Máš zabordelenou plochu nebo máš srovnaný ikonky? Ne, mám zabordelenou. Zabordelenou? Tak to nejsi takový puntičkář. Ale na fotce, to musí být tip-top, rozumíš? Když se ti tam nelíbí nějaký ten stín, tak různě to tak musí. Ještě mě by zajímalo, jak se jmenují tvoje fotky. 03. To znamená, že si přejmenováváš fotky takhle. No. A jak je potom dohledáš v počítači? Proč bych hledal? Třeba ti někdo napíše, když k němu na stream. Tak mám na externím disku pod jménem těch holek a tam mám fotky uložené, jakože rozdělané, hotové a pak do nějaké rozměry a tady toto. Každá má svoji složku. Nějakou. Dobrá práce. Myslíš? Asi jo. Zdá se, že víš, co děláš. Asi jo. Kde zhruba na Jižní Moravě? Je to levandulový pole, prosím. Je to obec Starovice. Myslím, že to je Starovice. Dostaneš se tam úplně normálně? Nebo potřebuješ akreditaci? Akreditaci tam nepotřebuješ, potřebuješ tam zavolat a domluvit se. Myslím, že dokonce je to už teďka i spoplatněné. Mají krom toho plot? Mají. Je to krásná farma. Vlastně dělají z té levandule spoustu věcí. Kávu třeba mají svoji. Kávu pecka. Z levandule? Pecka. Levandulová káva, no. Levandulové víno. Fakt, byli jsme tam, je to super. Má to velkou atmosféru tam úplně. To zní nějak divně. Víš, Starovičky, ne Starovice, Starovičky, oni jsou věc. Starovičky, dobře. Tak, no. 22 megapixelů máš. Já jsem si 24. Máš jenom 22, 24 má Nikon. Ještě jednou. Full frameu, jaký modely preferujete Canon? Tak já mám 5D Mark III, že? Nefotil jsem za 4, nemůžu říct, jako, nevím. A tak horší asi nebude než 3. No tak to by neměla, že? Ale jako, co si budem povídat, no.
Mohli by to trošku ten kanon jako spravit, no, je to jako... Co říkáš na tu bezzrcadlovku? Od čeho? Od kanonu. Nefotil jsem s tím, nevím. A tak jako... Ale já nevím, jestli to je správná cesta, jako ta bezzrcadlovka. Myslíš, že ne? Ne, nevím, já si myslím, že ne. No tak dobře, řekni proč? Já nevím právě, to je můj dojem jenom, já právě se k tomu ani nechci vyjadřovat, protože jsem s tím nikdy nefotil, že jo? Kdybych s tím fotil, tak ti řeknu, wow, je to super. Ale takhle. Ty jsi fotil, tady máš na test bez zrcadlovku, tak povídej. No zítra povídej, vydám, já nemůžu, protože zítra vydám video a už by se na to nikdo nedíval. Aha. Co se s tom stále vykecá? Starovičky, už to nebude fungovat. Proč by to nefungovalo? Proč by to nefungovalo? A bude to fungovat. Paní nám říkala, že to bude fungovat. Já jí ukážu moje fotky a bude to fungovat. Hned vedle husto pečí, přes pot asi nepolezu. A myslím, že oni to budou mít teďka i hlídané, takže... Že by tam byli strážníci. No někdo tam bude brzy, jim to rvou, že? Odhalení video. No ještě není hotový, ještě tam musím nahrát voiceover a potom už to můžu vydat. Konečně. Dobře, no. Takže tak. Tak to je, já už mám totiž, to píše Vaškovi, když na začátku to nehrá. Ale já mám právě pocit, že tě jako už zdržuju, ne? Tak já jsem z toho takový nervózní, já totiž nerad dělám pod tlakem. No to já dělám nerad pod tlakem. No já taky nerad dělám pod tlakem, protože potom selhávám. Selháváš? O to se občas nevyplatí. Ne, mě nezdržuješ. A vrátit Viktorovi, přesně. Půjčoval jsi někdy nějakou techniku? Ne. Nikdy? Nikdy. Zkus to. Je to návykový. Třeba si sonku. U nás nejsem si jistý, že to vůbec nějak funguje. To by musel do Brna. Myslím, že ten Viktor Šulc pošle. Viktor, no přesně, ale on ho posílá poštou. Jo. Hmm. Teď to rozbiješ a co? Nesmíš to rozbíjet. Kolikrát jsi rozbil foťák za svůj život? Nikdy, ale tak to je... Náhoda je svině. Tak teď pojištěný samozřejmě. Jo. No. Ale no, nechci si... zkusit co nejce, mi to bude líbit a co potom. Víš, jak bys udělal mnohem lepší fotky než tady z toho kanonu debilu? Ne, to neuděláš. Kdyby to bylo na Nikonu, tak je to celé do zelená. Já jsem, ne, to si prostě posuneš tím do toho dužu, ale já mám pocit, že Canon je hrozně ženský foťák. No to už jednou říkal. Skrz, ale nepřijde ti to, tak ne, se nad tím zamyslí. Ne, perfektní foťák, no. Já neříkám, že není perfektní, jenom že je ženský. Ale to by se nelíbí ženské, nebo co? Mělo teda, jo. Dokázal by ses ještě nějak dostat k akreditaci? Možná jo. Tak s těma fotkama, co máš nafocený? Asi jo, kdybych oslovil ten web, co jsem pro ně fotil, ale nechci. Ale nevím, jsem z toho kola úplně venku, takže fakt nevím, netuším. Já jim líčím, mám to z první ruky. Aha, takže... Denně tam bylo několik desítek lidí, co na to šlapali, trhali to a podobně. Přesně tak, už toho má dost a bude mít jen vybraných pár fotografů, kteří jim tam budou... Přesně fotit. Tak a já jsem s ní domluvený. Takže tak. To by se líbí, protože... To by se tady líbí, protože ti to kamarád Viktor rád půjčuje. No? Já jsem si to od Viktora první dva roky půjčoval taky normálně za peníze. Ty si ho tady zveš, protože chceš půjčit techniku, že? Ne, to funguje jinak. Jo? Já si ho zvu, protože nemám pořád nový hosty, který bych si chtěl zvat. Ale je to jako super věc, jo? Že to někdo tady tohle to dělá. Jako to se mi strašně zlíbí. Mně se to taky líbí. To můžeš si zkusit bez toho, abys zdával x desítek tisíc za něco, co třeba v konečném kontextu budeš zklamaný. Takže kdyby ta něco takového fakt fungovalo u nás, to by třeba to zvažovalo si zkusit. Jako. Ale pošta funguje dobře. Pošta? On to poslal přes PPL-ko. Pošta funguje dobře? Už ti někdy něco nepřišlo? Jo. Kdy? Mockrát. A co jsi objednával, co nepřišlo? Standardně u nás pošťák zazvoní, uteče do auta a ujede. A pak mi přijde SMS-ka, že nebyl jsem zastižený. Ale přišlo. Nemohl jsem ho chytit, on se rozjel, už jsem ho nemohl chytit prostě. Ale jo? Bylo to na poště, ne? No na poště to pak bylo. No tak přišlo to? No nepřišlo to, já jsem si proto musel přijít. Znám jednu holku, co má kanon, holky s Nikonem asi 4. Znám jednu svět holku, co má kanon. Honza si ho zve, aby to Viktor mohl odvést zpátky. To píše Honza, ten dělá s Viktorem v půjčovně. To není pravda, Viktor mi minule odvezl tašku, ve které mi půjčoval toho Nikona, já to nemám jak vrátit teď. Konečně video o Zetku, jo, doufám, že zítra už to vyjde, i když nevím, protože zítra musím vydat tohle video ze záznamu, tak jo, nevím, to dělají na dvě videa. Jo, pošťáci mají rychlé nohy, já ji rychle pošťáci jsou dobrý, zkoušel jsi někdy dělat pošťáka, to není žádná prdel. Není.
A mě to úplně lítuje vždycky, jak ta paní třeba někde táhne ty balíky nějak. Tohle. A pomůžeš jí? No samozřejmě. Zas video o Nikonu, no tak. No tak jako co jiný mám zkoušet, všechno ostatně k ničemu. Dej to video až v pátek se na to nikdo ale nepodívá. To bych musel zase až v neděli. V neděli musíš dávat. No, jenže to všichni vydávají. V neděli? Tak pondělí. No to vydává ta druhá půlka, co nevydala v neděli. Nejlepší je... Tak tady v pátek. A podíváš se na to? Ne. To je o bezzrcadlovce, to by tě mělo zajímat, měl by se vzdělávat, abys byl lepší. To je o Nikonu. Dej to v pátek. Jaké znaš ještě fotografie, nebo s jakými fotografii jste byli na Lebě? Mi přijde, že ta Leba je strašně fotografována. Jo, tak jezdí tam už jako hodně lidí. Samozřejmě my jsme nebyli žádní objevitelé, už před náma tam bylo mraky fotografů, ale pokud chceš nafotit poušť, tak je to nejlevnější řešení. A co tam bylo za otázku? Co se do toho zamotal? Strašně fotografovaná, tak je jenom, tak je pěkné. Jaké znáš ještě fotografii? Jako kteří se mi líbí, jako jejich práce. Já teda se musím přiznat, že fotografii moc nesleduju, spíš se občas podívám na nějaké inspirace, ale pokud bych třeba měl vypíchnout u nás v Česku fotografii, tak nevím, Karolina Rybolová dělá pěkné, velice pěkné fotky. To jsou hezké fotky, ty se mi líbí. Teď bych nikoho nechtěl urazit, abych si nespomněl, ale jako je, u nás je hodně fotografů. Inspiruješ myslím, se radši v zahraničí než v Česku? Víš co, já se inspiruju vyloženě jenom nějakýma třeba těma nápadama, co se týče poz a tady tyto věci. Mm-hmm. Jako, že bych se inspiroval, že by měl nějakou fotografa, kterého byl hrtal a dělal, chtěl bych dělat podle něho fotky. Ne, já jsem si vždycky nějak, tak nějak od každého něco vycucnul, co se mi líbilo, a pak jsem to použil do toho svého. Mm-hmm. Já jsem díky tomu, že jsem nikdy neprošel žádným workshopem, všechno jsem si tak nějak jako mastil sám. Jako, takže jsem si se snažil udělat svoji jakože nějaký workflow a aby ty fotky byly rozeznatelné třeba od někoho jiného. Takže jsem, aby to bylo odlišné prostě, takže jsem tak nacucával od každého a to jsem si nějak použil pro sebe, jo. Jo. Že tak. Jaké máš fotografie pro inspiraci, co jsem říkal? Ani když začínal, tak neměl jsi nikoho, koho bys uctíval, že bys si říkal třeba. Jak jsem říkal, já když jsem přicházel z toho starelí, tak se mi strašně líbily ty fotky Petery, nebo nemůžu říct, že se mi nelíbí, líbí se mi pořád. Ale já jsem zjistil, že prostě pro ty montáže nemám asi cít na to, abych to dělal, jo. A jak jsem podotkl, už se mi ani nelíbilo, nebo nechci dělat fotky, aby ten reálný základ té fotky byl na tom místě, kde se to fotilo. Ale říkám, Standa Petra má úžasné fotky z těch glamurových, kdo u nás. Teďka fakt bych nechtěl někoho urazit, jako bych někoho nezmínil. Jak se ti líbí třeba Honza Svoboda a jeho fotky? Honza Svoboda? Pohled, že ty čuráku přece ptal. Já nevím, mně připadá, že Honza to fotky upravuje míň a míň, až už to je jakože takové hodně surové, jo? Ale má vybudovanou skvělou klientelu, má to dobře rozjeté, je profík, těžký profík, takže ví, co dělá, takže nemůžu říct, že se mi nelíbí. Líbí se mi jako... Fakt? Jo, určitě. Ale je vidět, že prostě nechce moc ty fotky upravovat. Mně přijde. Mm-hmm. Možná je to můj blbý dojem, jo. A možná je to dobře, že to neupravuje, já nevím. Tak on za toho vyfotí asi víc. Mraky, že jo. Kdyby udělal no. S každou fotkou se tolik. Tak... Takhle srál jak já, tak no. Kam by to došlo. A ne, jako říkám, on za je profík. A... Ty upravuješ ty fotky v práci? Ne, jsi blázen. Já nevím, co dělám v práci. Někdo má takovou práci, že tam jenom sedí a... Jo. Tak to teda nevím, kdo upravuje fotky v práci, teda to bych chtěl vidět možná. To mi řekni. No to nemůžu, že jsme živě. Ne, neupravuju fotky v práci. Kolik jsi tak donesl fotek z jednoho focení ze závodu? Třeba, když byl nějaký fakt strašně dlouhý závod, dají 3000 fotek třeba. 3000 fotek za kolik dnů? 3, 4 dny plus shakedown, nebo ne, 3 plus shakedown. Co je shakedown? Shakedown je testovací RZ.
kdy vlastně před závodem si nastavují na uzavřeném úseku, jako kdyby to byla RZ, ale je to uzavřený úsek a tam si testují ty auta před závodem, jestli mají dobře nastavené, jestli všechno funguje tak, jak má. Takže to je shakedown. Tam můžou jet několikrát, kolikrát tady. No a ještě 3 až 4 tisíce fotek ze 4 dnů, to je jako pochopitelný, ale potom ti zbylo nejlepších cca 50. Když jsem dal z toho galerii, tak třeba i bylo 50-60. Tak to je jasný. OK. Hele, tady lidi se s námi začali už loučit, to znamená, no, že myslím, odpadávají. Že... No, je taky půl 11, že... A to si myslím, že by mohl být i vhodný čas pro nás. Já si taky myslím. Aby to nebylo nekonečný. Aby se ještě stihl dojet domů a vyspínkat se. Tak, asi si žádný. Ještě akceptu jsme tady spíše, já jsem zrovna od včerejška na 12-denním semináři reklamní postprodukce u Standy, je to pěkná challenge. Já jsem zrovna od včerejška... Ty to čteš po mně? Četl jsem to blbě. Postprodukce u Standy. Jako věřím, určitě s tama člověk přijde na dopany, já věřím tomu, že to je úplně něco jiného, než když se doma dívá na ty DVDčka. Nepřemýšlel, že bys chtěl za Standou? Ne. Ne? Máš pocit, že už jsi tak daleko, že už to nepotřebuješ? Myslím si, že pro ty fotky, které dělám já, by mi to asi moc nepomohlo. Jo? Určitě je spousta různých technik, jak retušovat tady tyhle ty věci, ale zatím mě to nějak moc netlačí jo, k tomu, jako, že bych to musel dělat. Ale jako kdyby potřeboval něco takového, tak určitě bych asi toho člověk využil. Ale já díky tomu, že jsem nebyl na žádném workshopu nikdy, tak mi to ani moc nějak nenapadne. To je škoda, že jsi to nevyzkoušel. Proč? Ty jsi byl? Ne. Ale zase jsem jich pár už pořádal. Workshopy? Fakt? A to právě jako... O tom si popovídáme, když tak až příště. Fakt, jo. Máš ještě to 400D, jasně. Bude tajný stream? Tajný stream to bývá někdy. Třeba když odjede host a já mám nutkání pokračovat. Jo tak, aha. A někdy to je i s hostem, který má nutkání zůstat. Jo. Ale už se nechce bavit o něčem, co se fotek týče. Aha. Takže potom probíráme třeba tu host hoven. Tak to je. A nebo třeba jestli sypeš. Sypu strašně, no. Cukruju všechno. A tak. A Pavel má ještě spoustu otázek ohledně těch rally fotek. Upravoval jsi moc fotky ze závodu? Asi více než ostatní, jako, protože v té době, když jsem to fotil u těch rally fotografů, většinou bylo takové tvrzení, nebo oni tak moc ty fotky neupravovali, že říkali, že to, co bylo ze sfoťáku, by se mělo jako prezentovat, což mi přijde jako úplná kravina. Takže jako upravoval jsem jasně tam. A tam toho moc nevymyslíš, jako já z kontrast tady tyto věci si to Co říkáš na HDR fotky? Nesnáším HDR. Nesnášíš? Já jsem úplně... A zkoušel jsi to někdy? Jo, jako v začátek ty pekla moje. Pekla moje. To jsem zkoušel, samozřejmě spíš tu přírodu, že jak tam potáhneš, ty aury tam jsou, jo. Ne, úplně nenávidím HDR fotky, jsem úplně, se mi chce zvracet, když to vidím. A je to kvůli tomu, že jsi s tím prošel? Nebo... No, jako strašné to je, úplně to jsou věci, které... Asi jo, a ty si díky tomu, že jsem si prošel. A černobílý fotky? Mám... Radši mám barevné, protože si myslím, že mi to jde, ty barevné, teď si budu... Ne, já mám ten pocit taky. Takže, ale mám rád černobílé, třeba na něco se to vyloženě hodí. Jo, ty černobílé. Ono sice říká se, že když už nevíš, co s fotkou, tak to dej do černobíle, že... A to moc nefunguje. Ne, jsou krásné černobílé fotky, to... A ty moc nepoužíváš zrno? Moc ne. Ale jo, když mám třeba strašně špatné světlo, tak jo, ale že bych ho tam přidával, to ne. To on je, ten Canon je tak dobrý, on moc nezamení, víš. To není pravda. Ne, pětečko je dobré. Kuba ještě píše, že není HDR jako HDR. Ale hádám, že ty nemáš rád ani jedno HDR. Ne, vůbec HDR je úplně pro mě. Ne, v žádném případě. Výborně. Hele lidi, tak to pojďme ukončit. Dneska to nevidím na to, že bych tady pokračoval sám. Jak konec? Jo, ukončíme to už asi. Tak někdy jsme třeba do 4 do rána. Jo. To bys nechtěl, ale. A co bys tu jako vykládal? Hej, mi už úplně přišlo trapné tady 3 hodiny zemlovat, jo. Ono to fakt uteklo, jako. Ono v jeden moment se to totiž přepne do toho, no. Že ti to přestane být jedno, že se na tebe koukají lidi. Jako mi to celkem jedno je. Mně teda vůbec.
A Vojta ještě píše, zdravím, a jsem zpět, snad jsem nepřišel v tu chvíli, kdy zrovna budete končit. Jirko, koukal jsem na tvý fotky. To jsi se naučil sám. Jo. Myslím, že se budeme se podívat, Vojta, na záznam. A za co ti neplatíme, sakra. tak jo. Tak jo. Jo, ještě. Dej tam ještě tu znělku tvoji. To už nemůžu. Proč? Já nevím. Dej tam znělku. To je strašný, já musím vždycky vypínat muziku a hlavně blbý dávat znělku nakonec. Ale jako udělám to. Udělej to, udělej to kvůli mě. Krásné to bylo. Tak, no a teď už to můžeme ukončit, no. To byla znělka ke konci. Mám pocit, že jsem z tebe jako nevytáhl všechny informace, které jsem chtěl. Ale to nevadí. Mám taky ten pocit. Já pustím titulky a ještě můžeme něco jako doprobrat. Třeba proč ještě nemáš Patreon? Protože tomu nerozumím, víš? Já ti to naučím, ti udám workshop na to. Jo, udáš mi workshop, aha. za 15. za 15 jenom. No, jasně. No. Ne, jako... Třeba je to dobrý, no. Umíš plavat? No jo, jako se kraket, no jo. Ne, reálně umíš plavat? Jasně. A umíš bruslit? Ne. Lyžovat? Skvěle. Snowboardit? Ne. Letěl jsi někdy ve stíhačce? To je jediné, co mi chybí. Letěl jsi v dvouplošníku? Letěl jsem v dvouplošníku, ne. Letěl jsi v raketě? No, to mi taky chybí ještě. No. Ale jel jsem ponorkou? Ponorkou? Jasně, v Egyptě. Jako? V Egyptě to byla taková vyhlídková ponorka. V Egyptě jsou pláže, bys mohli... No, Japonci tam úplně... Úplně byli šokovaní, byli na... Na podzim jsem letěl větroněm a je to úplně to nejlepší, co existuje. Byl jsem úplně z toho... Jako bez motoru? No jasně, to úplně odvařený. Letěl jsem dopravním, letěl jsem ve vojenském, letěl jsem ve vrtulníku a nakonec jsem přišel na to, ještě nemám tu stíhačku, ale letěl jsem ve větroní a ten neskutečná pecka, úplně bomba. Co jsi dělal ve vojenském letadle? Prolítl jsem se, byl to vojenský Antonov, myslím, že to byl vojenský, ten parašutistický. Byl jsi na vojně? Ne. Proč? Protože jsem měl přítelkyni a chtěl jsem být s ní debil. A byl jsi někdy ve stavu bez tíže? Ve stavu bez tíže drogy neberu, takže ne. A já myslím v letadle. Jo, nebyl. A právě v tom větroní jsme zkusili nějaké gečka, bylo to super. Jaký gečka? To přetížení. Ve větroní? Jo. Bys nečekal, co to umí. To je nějaká blbost. Bomba. Neskutečná pecka. Větroní nemůže mít žádný gečka, když nemá motor. Dobře. Nechám tě přitom. Skákal jsi s padákem? Ne. Proč? Protože to je jediný adrenalin, který mě naláká. Skákal s bungee jumping? Ne. To je další adrenalin, co tě naláká. Ne. Jel jsi na kánoji? Jo. To znáš, to je perfektní věc. Moje známá jela s vodákama do Českého Krumlova. Oni se rozdělují, já tomu nerozumím, oni se rozdělují na ty, co mají ty jako kanoje, nebo a pak jsou takové ty laminátové, víš? Laminátové? A byli gumáci, že jo? Oni se mají gumové čluny a mají laminátové. A oni jeli na tom gumovém a ti, co mají ty laminátové, to jsou takový ti opravdoví vodáci, oni nemají rádi ty gumové, protože jim připadá trapní, že jo, na nějaké gumě jezdit. A oni vždycky, jak jedou na té kánoji, tak říkají, ahoj gumáci, a toho známého už to sralo a mu říká, ahoj ty, laminátový čuráku.